So thank you very much for coming. My name is Michal Tellinger and já jsem se narodil v Karlových Varech. Mluvím česky, ale asi tak 300 slov. Zní to velice dobře, když začnu mluvit, ale velice rychle to zastaví. Chci poděkovat Alena Sedláčková, která přemluvila moji knížku Ubuntu. Přeložila moji knížku. A that's all I'm going to say in Czech for now. You have no idea how nervous that makes me, because I feel so ashamed that I can't speak better than that. So. So the reason I'm here is because no matter which country you live in, most people live in misery of various degrees. Nezáleží na tom, ve které zemi hovoříte. Lidé v kterékoliv zemi žijí ve špatných podmínkách. What I've been doing for the last 10 years around the world, is asking people at the beginning of the presentations is, how many of you are happy with the way the world is going? Put your hand up. Na začátku každé prezentace, které dělám posledních 10 let, se vždy na začátku ptám lidi, aby zvedli ruku, jestli jsou spokojení s tím, jak žijou. The way the world is going. Tak, jak to vypadá ze současné situace. So what I can tell you is that in 10 years now, asking the same question, and sometimes to very large rooms of 3,000 people, not one has ever put their hand up. Za posledních 10 let i u velikých audiencí, kde bylo třeba 3000 lidí, nikdo nezvedl ruku. There's always somebody joking you put their hand up, but I'm not the joking. I'm standing away. Yeah, but you're a crazy scientist. Vždycky se najde někdo, nějaký vtipálek, který zvedne ruku, nebo obě. So what it's shown me is that no matter which country you come from, people everywhere are equally unhappy. Co z toho vidím, v kterékoliv zemi, kam přijedu, jsou lidé stejně nešťastní. And very little is being done about this unhappiness. A velice málo se dělá o té jejich nespokojenosti a neštěstí. How many of you are familiar with the work that I do outside of Ubuntu? Well, it's all connected, but how many of you are familiar with my research into ancient civilizations, the origins of humankind and all that kind of stuff? Wow, you also speak English, that's great. Kolik z vás je seznámeno s prací, kterou dělám mimo Ubuntu, jako je archeologický výzkum? Fantastic. So I'm asking that because I'm not going to talk about that at all, because that's taken 11 years and now we have to move into the future. We've got to figure out, now that we've got all that interesting information about the ancient human history, who we are, where we come from, what are we going to do with that information? To je úžasné, ale tím se dnes zabírat nebudu. To pokrývá 11 let mého života, ale nyní je čas pohnout se do budoucnosti a říct si, co budeme podnikat dál. Exactly. So I'd like to keep this light, because the first part of this presentation can get quite dark and depressing, because we're dealing with some really heavy stuff that has led us to this point of human enslavement, absolute enslavement, to the point that we're not even aware of it. Rád bych tu přednášku udržel v takovém lehčím tónu, protože ze začátku zcela určitě budeme slyšet mnoho těžkého a depresivního a uvidíme, co všechno se dělo s námi. And just keep remembering that we are spirits in a material world, as I just told Michaela. And we're going to keep reminding ourselves that this is just the journey that we're on, and we've got to learn something from this journey. A budeme mít na mysli, že jsme duchové, duch, který žije momentálně v materiálním světě, a je tady proto, aby se něco naučil. So let's start this little journey of discovery, and these are just some of the points of discussion today for this presentation.
Začneme tedy naši cestu objevování a zde máme některé body naší prezentace. I don't know if you want to translate that, Elena, and I don't have to read it in a new translation. You can just body, o kterých budeme hovořit, co to je Ubuntu a odkud začalo. Contributionism jsem přeložila jako přispívání, možná byste našli i lepší výraz. Původ peněz, centrální banky a globální kontrola. Plán akce hnutí Ubuntu, jak v komunitě, tak politický. Vzdělávání, zdravotní systémy, technologie, přechodná fáze, volná elektřina, to znamená nástroj, který sjednotí všechno to úsilí, farmaření a další průmysl, alternativní měny a odpovědi na otázky. Odpovědi na všechny otázky. Because that's what it is, you know. What I found doing these workshops is the most amazing thing. You know, we start out with the intention of laying down the foundation for a new utopian world, and we end up turning it into a huge group therapy session. Tady ještě jedno. Odpovědi na všechny otázky. Protože začneme debatou o základech, o základní struktuře Ubuntu, ale končíme v podstatě konzultací a poradenství. What happens is people come into these workshops full of conflict, full of doubt, full of fear, because we all driven by fear from day to day. Lidé na to přednášky přijdou a nesou si sebou svoje frustrace, svoje obavy, to, s čím nejsou spokojení. And generally speaking, 99% of the people that leave these workshops leave with a light heart, knowing that there's a way out of this mess, and knowing the path and how we're going to get out of this mess. A 99% lidí z přednášky odejde s lehčím srdcem, znají cestu do budoucna a ví, jak z toho všeho nepořádku ven. I must tell you that you're a fantastic translator. Maybe because I don't understand the other translators. So just also, this has become one of my favorite statements by a philosopher not so long ago, Wolfgang Goethe, that made a very important statement that keeps ringing true. None are more enslaved than those who falsely believe they are free, and the emphasis on falsely believe. Jeden z mých filozofů se stal velice oblíbeným, Wolfgang Goethe, a jeho rčení. Nikdo není více zotročený než ten, kdo se falešně domnívá, že je svobodný. Because that is the situation we're in. Most of us are born believing we are free, and that illusion often does not get shattered, and we die believing we are free, frustrated by the lives we've led. Je to situace, ve které se nacházíme všichni, žijeme v iluzi, že jsme svobodní, a potom umíráme, aniž bychom si uvědomili, že jsme zemřeli jako otroci. So, just quickly give you a roundup about the Ubuntu movement around the world, because there's 110 of us here, and a small group of people does not mean that we are ineffective. Povíme si něco o hnutí Ubuntu kolem světa. To, že se nás tady sešlo 110, neznamená, že jsme jenom malá skupina. And don't ever underestimate the influence and the effect of a small group of people on the world affairs. A není dobře podceňovat vliv i malé skupinky lidí na celosvětové dění. At the moment, the Ubuntu movement has got members in every country of the world, or supporters in every country of the world. Nyní Ubuntu hnutí má své zástupce v každé zemi kolem světa. And believe me, this is a big surprise, bigger surprise to me than anybody else. A je to největší překvapení pro mě osobně. Because this is not what I intended to do when I started talking about a world without money. A to jsem původně ani nezamýšlel, když jsem začal hovořit o světě bez peněz. Just quickly tell you what I started doing in my presentations on the ancient civilizations. I started adding the little idea that the conclusion of the ancient civilizations leads us to a world without money. Co jsem začal dělat, když jsem přednášel o starověkých civilizacích, že jsem začal přidávat kousíček o tom, jaké by to bylo mít svět bez peněz. And the more I spoke about it, the more people wanted to hear more and more and more about that. So that became
a larger and a larger part of my presentations. Čili čím více jsem o tom hovořil, tím více lidé chtěli, abych přidával, a tím více se to stávalo větší částí mých přednášek. And now we're not talking about the ancient civilizations anymore. We're just talking about a world without money. A teď už vůbec nehovoříme o starověkých civilizacích, ale hovoříme o světě bez peněz. And that just shows us the yearning of the people, yearning for something better. Because everybody knows in their hearts that there must be something better than this. A to nám jenom ukazuje, jakou touhu mají lidé v srdci, protože si uvědomujeme vevnitř v sobě, že musí existovat něco lepšího než to, co máme teď. So we don't need to translate that for you. You all understand this. This is a very important one here. Nemusíme překládat všechny země. The one I must say that the one that really touches me, obviously the United States is the biggest area, even bigger than South Africa for us right now. Že v současné době největší hnutí je ve Spojených státech, dokonce i větší než v Jižní Africe. And that's obviously important because USA is still a very powerful force in the world. A je to důležité, protože Spojené státy jsou stále mocnou silou ve světě. But the most one of the most exciting developments for me personally is in Brazil. Brazil has just gone crazy. Ale nejpřekvapivější a nejosobnější hnutí, které se mě dotýká, je v Brazílii. Kde se hnutí rozvíjí přímo divoce. And what even more encouraging for me is that more and more women are starting to take control of these areas. A stále je pro mě velice povzbuzující, že stále více žen přebírá kontrolu nad těmito oblastmi. So in Australia we have Brannon Morgan, which is running the Ubuntu Australia. V Austrálii je Brianna Morgan, která řídí Ubuntu v Austrálii. In Brazil we got Emilia Barros. Emilia Barros Brazílii. And it looks like in Germany we're going to have a woman heading up the German movement. A zdá se, že i v Německu budeme mít ženu, která povede Ubuntu hnutí. In Italy we've got a woman putting herself into a situation to run the Italian movement. Stejně v Itálii, kde ženy chtějí suverénně vést hnutí Ubuntu. And then at this point I need to say that one of the reasons I came to Europe right now, although we've got South African elections coming up, so my heart is really back home and quite anxious about the upcoming South African elections, Ale musím říct, že jeden z důvodů, proč jsem v této době dorazil do Evropy, přestože v Jižní Africe probíhají volby a moje srdce je tam. It's very important to start establishing core groups in the European territories, in the European countries, core groups of people to start controlling and managing the Ubuntu movements here, because until now it's just been like this free-for-all, people doing what they want. A je nyní v současné době důležité začít vytvářet takové skupiny organizované, které se ujmou hnutí Ubuntu, protože až dosud si v podstatě každý dělal to, co chtěl. So that is why I'm here. So that I need to put that to you very clearly. If you have any intention or desire to get involved with the Ubuntu movement in the Czech Republic, you want to get involved in the management of the movement here, please stay behind after this meeting so we can have a little chat to put into place this core group of people that will take the movement forward in this part of the world. A proto jsem vlastně tady v České republice. Ti z vás, kteří by chtěli vzít za své Ubuntu hnutí a věnovat se mu, prosím, zůstaňte tady po přednášce, abychom se na něčem domluvili. Okay, oh, there's the copy of the wonderful book that you translated. Yeah, a lot of work. Yes. And I had a good proofreader. Yes. And at this stage it's translated into I think about 8 languages and more languages coming. It keeps growing without me even knowing it. Every now and then somebody sends me an email, I just translated your book. It's like, great. V současné době je asi 8 překladů té knihy. Sem tam Michael dostane dokonce e-mail, právě jsem přeložil vaši knihu, takže milé překvapení. And the other thing that I'd like to say is that I don't really feel that I'm the author of this. I feel I'm just the messenger of this information. Necítím se být autorem té knihy. Považuji se spíš za toho, kdo předává vzkaz o hnutí. So what is Ubuntu? Let's just quickly define the meaning of Ubuntu, where it comes from.
budeme přidefinovat, co to vlastně znamená Ubuntu a odkud pochází. It's an ancient African philosophy that actually goes to the core of who we are, what it is to be human. It's all about the humanness and what it is to be a human being. Je to učení pravěkých národů v Africe. V jeho jádře je zakotveno to, co to znamená být člověkem. The most common translation or definition used is I am who I am because of who we all are. Čili nejběžnější překlad toho slova je jsem, kdo jsem, protože to jsem já. I've sort of used the definition of Ubuntu that I've been using is unity within community. Budu používat definici Ubuntu jednota v komunitě. Where everybody contributes their talents and skills for the benefit of everyone in the community. Kde každý přispívá svými talenty a svými schopnostmi pro celek. And what is this word called contributionism? Where does that come from? A to slovo, odkud pochází contributionism, jsem teda přeložila přispívání. When I was trying to get this philosophy written into a modern world, I realized that we can't go back thousands of years living in, you know, communities that people would live in ancient times. We've got to translate into the modern world. Když jsem sledoval ten termín a přemýšlel, jak ho přiblížit do dnešní doby, uvědomil jsem si, že se nemůžeme vrátit zpátky do pravěku, že je potřeba ho přenést do naší moderní doby. So contributionism is not just another ism, like it's not unlike any other ism, which some critics have had a little go at me. Čili tento termín contributionism není z té skupiny ismů, které známe a které se používají ve společnosti. I always say it's unlike any other ism we've ever had. Je naprosto nepodobný všem isms, které jsme tady dosud měli. Because it's the only ism that removes money from society. Protože jako jediný ism odstraňuje peníze ze společnosti. You guys want to find a place to sit? There's a chair here. You can grab this chair and put it somewhere. That's the booking. It's just getting a little late, so I gave up their chairs a while ago, so I'm just, you know, continuing it. Okay. Is there any more space on the windows anywhere? There's one. Oh, there's a chair over there. I guess there's no window there. Okay, and there's a chair here as well. Yeah. Okay, so over the years I've developed what I call the 5-point mantra for the philosophy of contributionism. V průběhu doby jsem vyvinul 5-bodovou mantru. Žádné peníze, žádný směný obchod, žádný obchod, žádná hodnota dávaná něčemu a každý přispívá svými přirozenými talenty a tím, co se naučil. Samozřejmě přispívá pro větší dobro v dané komunitě. So you realize I've just jumped right into the deep end because I don't want there to be any confusion here. Rovnou skáču do hloubky, aby se nejednalo o nějaké zmatení tady, aby bylo jasno. We are not talking about bartering and trading. We are talking about removing all forms of trade or exchange, whether it's monetary or goods, out of society. Čili aby bylo naprosto jasno, nehovoříme ani o žádné směně nebo výměně služeb, ani o obchodování. Out of society, removing that out of society. Odstraňujeme je přímo ze společnosti. Now when you say this to people, most people go into shock and horror because they can't imagine a world where this could be possible. A většina lidí samozřejmě dostane v té chvilce šok, protože si nedovedou představit svět, který by bez toho existoval. And you can imagine after 11 years of spreading this philosophy, I've had hundreds of thousands of questions thrown at me. A dovedete si sami představit, že po 11 letech šíření těchto myšlenek mě bombardovaly 100 000 otázek. The good news is that the philosophy is stronger today than ever before. A dobrá zpráva je, že tato filozofie je dneska mnohem silnější než kdykoliv předtím. Because it is a self-correcting system that is not influenced by money or greed or corruption, and it always corrects itself for the best outcome or the needs of the community. Celý ten systém opravuje sám sebe, protože nemá v sobě vliv peněz a směřuje ke splnění potřeb lidí v komunitě. And as we go through this evening, you'll see how these pieces fall into place and start to make sense as we
unblock the blockages of capitalism. A jak budeme pokračovat naší přednáškou dnes večer, uvidíte, jak jednotlivé kousky do sebe začínají zapadat a dávají smysl. So just to remind you about the slavery system, there's no better movie than The Matrix that reminds us of that. Systém otroctví, otrocký systém, jeden z nejlepších filmů je Matrix. Would you like to translate that? Yes. Morpheus, čili co? I guess you've all seen the movie Matrix, or most of you have seen the movie Matrix. Známe film Matrix. Matrix je systém, Neo, a ten systém je náš nepřítel. Když jste uvnitř a díváte se okolo, co vidíte? Biznisové lidi, učitele, právníky, tesaře. Jejich vlastní myšlenky jsou to, co se jejich vlastní mysl je to, co se pokoušíme zachránit. Ale dokud to neuděláme, tito lidé jsou stále součástí toho systému a tím zároveň jsou našimi nepřáteli. Musíš pochopit, že většina z těchto lidí není připravená na to, aby byla odpojená z toho systému. A mnozí z nich jsou tak poranění, tak beznadějně závislí na systému, že budou dokonce bojovat, aby jej bránili. And that is the thing, that most of us are so unaware of what's really going around us. We are so ignorant about our slavery that the majority of humanity still protects the slavery system that they're trapped in. A to je právě to, co se děje kolem nás i s námi. Nejsme si vědomi toho zotročení systému, který nás drží, a nebudeme proti němu bojovat. Money has become the holy cow, right? Peníze se staly svatou krávou. You can attack the Jews, the Muslims, the Christians, the Buddhists, if you can, the Hindus, you can attack all the religions in the world, and you'll probably have some people that support you in your arguments. But the moment you attack money, everybody goes crazy. Můžete napadat Židy, muslimy, buddhisty, pokud jste toho schopní, křesťany. Křesťany. A nic se nestane, ale ve chvíli, kdy napadnete peníze, lidé vás podporovat nebudou. It is incredible. It's money has become the biggest religion in the world, and we're not even aware of it. Je to naprosto neuvěřitelné. Peníze se staly největším náboženstvím světa, a my si to ani neuvědomujeme. So, I'd like to remind you of the following, to realize that you're not free, no matter how free you think you are, none of us in this room are free. Tady máme připomínku toho, že nejsme svobodní. Nezávisle na tom, co si myslíme. Nenarodili jsme se svobodní na naší planetu. Nemůžeme se volně pohybovat. Nemůžeme žít, kde bychom si vybrali. Potřebujeme pas a potřebujeme pracovní povolení. Musíme dodržovat pravidla a zákony, se kterými jsme nesouhlasili. Musíme pracovat, abychom přežili, vydělávat peníze. Platit daně, abychom se vyhnuli vězení. To není svoboda. Jak se tomu říká? This is pure slavery. Čisté otroctví. From the moment we take our first breath to the final breath we breathe out, we are slaves to the system. And at this stage there is no way out. Od momentu, kdy se poprvé nadechneme do chvíle, kdy vydechneme naposledy, jsme otroci. A do současné doby není plán, jak z toho ven. We think as we can buy fancy cars and choose what restaurant we go and eat at or whatever, you know, we think we got freedom and all this, and until you lose your job, until something terrible happens to you. Myslíme si, že si můžeme koupit drahá auta, kupovat drahé věci, až do chvíle, než ztratíme práci. And when we suddenly face some tragedy in our lives, and then suddenly that helps us shift our perspective slightly, you know? A dokud nás nepostihne nějaká vážná tragédie v životě, potom se naše perspektiva začne posouvat a měnit. And sooner or later, most of us realize that we're completely and utterly enslaved by money. A dříve nebo později si všichni uvědomíme, že jsme dokonale zotročení penězi. So just to remind you, none are more enslaved than those who falsely believe they are free. Takže ještě jednou připomínáme, že nikdo není více zotročený než ten, kdo si falešně myslí, že je svobodný. So, what has happened to the planet is brands, corporations, careers
And jobs control our reality. Čili co se stalo do současné doby? Jména, výrobky, značky, korporace, kariéry a práce. To všechno z nás dělá otroky. I was watching the news just before I came here, which I don't often do because I don't have a TV, but I saw the Canadian Prime Minister talk about we're going to create more jobs for Canada. Když jsem šel sem, díval jsem se na zprávy, na které se tak často nedívám, a kanadský ministerský předseda hovořil na značením, že vytvoří více práce pro Kanadu. How many politicians could keep repeating that same rubbish line over and over again? Kolik politiků opakuje tu otřelou větičku stále dokola? Jobs are not a solution. The word job equals slave. Zaměstnání není řešení, protože zaměstnání se rovná otroctví. Because when you lose your job or if your factory closes down, you're back on the street begging for food. Jestliže ztratíte práci, vaše továrna zavře, najednou jste zpátky na ulici a žebráte o jídlo. So whenever politicians talk about creating more jobs, they're lying to the people. Čili kdykoliv politici mluví o tom, že vytvoří nové práce, nové pracovní příležitosti pro lidi, lžou lidem. And whenever the politicians talk about creating jobs and not explaining how the banking system works, they're doing one of two things. Pokud politici hovoří o tom, že vytvoří nové pracovní příležitosti pro lidi a nehovoří zároveň o bankovním systému, v podstatě dělají dvě věci. Either they're ignorant of the money and the financial systems, which makes them unfit to lead the people. Buď nemají vůbec žádné znalosti a jsou ignoranti v oblasti finančnictví. Or they're lying to the people about the financial system, which makes them even less fit to lead the people. A nebo lžou o finančním systému lidem a tím více jsou neschopní pro tu práci. And that pretty much defines the entire global political system today. A tímto je v podstatě definován současný globální politický systém. So when you start looking at this political arena, how we've been lied to and manipulated, and how it fits into the corporate world, you see a very close connection. Když se podíváme zblízka na tu scénu bankovnictví a na to, jak se prolíná s korporacemi, uvidíme, jak jsou spolu těsně propojeny. Corporations run the world. But the corporations are owned by banks because banks supply the money. Korporace řídí svět, ale korporace jsou řízené bankami, které mají peníze. So basically, the banksters run the world. V podstatě banksteři řídí svět. And we're going to talk a little bit more about that. But let's look at the historic resistance to money, because it really gets quite interesting. And we're just going to touch upon it briefly. I've got a lot more in my book that talks about the historic resistance to money. Budeme o tom hovořit později, ale nyní se krátce zmíním o tom, jak historii lidé odolávali a neměli rádi peníze. That's one of my favorite pictures from Occupy Wall Street, Eat the Bankers. Snězte bankéře. So in 48 BC, Julius Caesar already started opposing the bankers, and you know what happened to him, right? Již v roce 48 před Kristem Julius Caesar se postavil bankéřům a víme, jak to s ním dopadlo. That is why he was killed, by the way. If you didn't figure that out yet, that's why Julius Caesar was killed. To byl důvod, proč byl zavražděn. Do you want me to translate the text? Yeah, you can if you yeah. I'm trying to. Vzal peníze od penězoměnců a sebral jim tím moc, aby razili vlastní peníze a sám razil peníze k prospěchu všem a spolu s touto novou bohatou zásobou peněz ustanovil nebo vystavěl mnoho mohutných staveb, různých projektů a postavil mnoho veřejných staveb. And obviously that was not well received by the bankers of Rome. A to zcela určitě se nelíbilo bankéřům Říma. And we'll revisit more recent figures in history that did exactly the same and had the same fate. A během historie uvidíme, že bylo řada dalších lidí, kteří skončili se stejným osudem. This is an interesting one. In 1225, Thomas Aquinas had a lot to say about the church and money, but this is the most fascinating thing about the fact that there was actually a law in the Middle Ages in Europe that forbade the charging of interest on loans.
A to je velice zajímavý údaj z historie, již v roce 1229 našeho letopočtu. Svatý Tomáš Akvinský uvádí, že existoval zákon v rámci církve v době středověku v Evropě, který zakazoval účtování úroku na půjčky a dokonce je nazval lichvou, ano, zločinem lichvou. and many people's favorite historic character, Jesus. The only time he became violent, apparently, according to some people, was when he upset the bankers in the temple. A když se vezmeme when he challenged the bankers in the temple. Když vezmeme osobu Ježíše, tak historicky jediná situace, kdy fyzicky napadl někoho, bylo když napadl penězoměnce na půdě chrámu. Pay attention to these two words, bankers and temple, because we're going to go back there again. Věnujte pozornost slovům chrám a bankéři, protože se s nimi znovu setkáme. Thomas Jefferson, one of the founding fathers of modern United States, had one of the most cutting statements about the banking industry. Thomas Jefferson, jeden ze zakladatelů dnešních Spojených států, vyslovil jeden z nejjasnějších výrazů nebo prohlášení. Věřím, že bankovní instituce jsou nebezpečnější tu našim svobodám než armáda, která stojí proti nám. Banky budou okrádat lidi o všechen majetek, až dokud se jejich děti neprobudí bez domova. And he had a lot more to say than that. You know what happened to President Lincoln when he introduced the greenback to the United States and rid the United States of all debt? Víme, co se stalo prezidentu Lincolnovi, když zbavil Spojené státy všeho dluhu a představil nebo zavedl svoje vlastní peníze. Basically, it was known as the greenbacks because of the color, yeah. Basically he made the United States prosperous without debt, and nobody would ever have debt in the USA. Čili za jeho vlády nebyl žádný dluh ve Spojených státech, lidé prosperovali a nikdo nebyl v dluhu. And then miraculously 100 years later, then obviously what happened is the Rothschild banking empire stepped in and they took over and imposed their own private bank in the USA. Potom rodina Rothschildů vstoupila do systému, zavedla vlastní soukromou banku a celý bankovní systém. A lot more info in the Ubuntu book. A mnohem více o tom je v knize. And then 100 years later JFK did exactly the same when he introduced the United States notes. O 100 let později, v roce 63, prezident John Kennedy nařídil pokladnici Spojených států, aby vydala novou veřejnou měnu, bankovku Spojených států, a o 6 měsíců později byl zavražděn v Dallasu, Texas. This is what the United States note looked like in 1963. You can see at the top there it says United States note. Modern money, if you've got some dollars in your pocket, you'll see it says Federal Reserve Note, not United States Note. Bankovka z té doby, kde čteme bankovka Spojených států, na současné měně Spojených států čteme bankovka Federální rezervy. Kde to tam přesně je? Můžem vidět přesně ten, kde je napsaný? Here. United States Note. The modern money says Federal Reserve Note. Yeah. Two weeks after getting a bullet in the head in Dallas, the Fed started printing the money in the USA again. Dva týdny potom, co byl prezident, co dostal kulku do hlavy, začala federální rezerva tisknout vlastní peníze. And this is what he said 7 days before he died. 7 dní předtím, než zemřel, prohlásil. Existuje zrada v této zemi, nebo snaha o zotročení každého muže, ženy a dítěte. Dříve než opustím tento vysoký a úžasný nebo ušlechtilý úřad, zamýšlím tuto zradu odhalit, nebo tento zrádný plán. Zamýšlím odhalit tento zrádný plán. Fantastic. Komplot. So this is what they do, and then 3 years later in South Africa, and if you don't know this, in 1966 South Africa was the most prosperous country in the world.
O 3 roky později v Jižní Africe, v té době v roce 66 byla Jižní Afrika nejvíce prospívající zemí ve světě. Hendrik Verwoerd, who is known as the father of apartheid, which is not true because the British initiated apartheid in South Africa. Hendrik Verwoerd, který je znám jako otec apartheidu, ale není to pravda. Původcem apartheidu jsou Spojené státy. United Kingdom. Velká Británie. In 1919 with the certain laws that they passed. Yeah. So Hendrik Verwoerd had been obviously interested in what JFK was doing in the United States, and he'd been investigating the global banking system for at least 3 years prior to this. Hendrik Verwoerd se zajímal o to, co podnikal JFK ve Spojených státech, a začal se zajímat o bankovní systém v Jižní Africe. He was investigating the global banking a zkoumal celosvětový bankovní systém. And he was about to shut down the South African Reserve Bank. A chystal se, že zavře Jihoafrickou rezervní banku. Now that would not be good for the Rothschilds. A to by se vůbec nehodilo Rothschildům. Because through the South African Reserve Bank came all the gold, diamonds, platinum, chrome, copper and everything you can imagine. Skrze tuto rezervní banku z Jižní Afriky přicházely diamanty, zlato, měď, platina. So they shoved a dagger in his heart and they left the blood on the carpet for 30 years as a warning for any future prime minister. Probodli ho do srdce a jeho krev zůstala na koberci, který byl uchováván po 30 let, aby odradil každého, kdo by se pokoušel o něco podobného. So what I'm trying to show you here, do not ever underestimate the low level of morality or underestimate how low these banking families will go to protect their empire. Snažím se vám zdůraznit, abyste nikdy nepodceňovali, jak hluboko klesnou v morálce tyto bankovní rodiny, aby chránili sami sebe. That's how they run the world, through terror, murder, extortion and anything that keeps them in power. Tak v podstatě řídí celý svět. Vraždy, vydírání a all that stuff. So let's just quickly come to the origins of money, because very few people are actually aware of what money is, where it comes from, how it was created, when it was created, who created it, and how it's controlled today. Původ peněz. Velice málo víme ve skutečnosti o tom, odkud peníze pochází, kdo je vytvořil, kde byly vytvořeny, kdo je začal používat. Čili kdy, jak a jak to, že se z nich stalo takové zlo. Because most of us, you know, we're lied to. We come through the education system and first of all, we're born into a money system. All we know from the earliest of memories we have is all about money. Everything is about money. So we can't imagine what the origins of money is. Ve chvíli, když vstoupíme do vzdělávacího systému, se nám lže. Od samého počátku se narodíme do toho peněžního systému a tak nepřemýšlíme o tom, odkud a co ty peníze vlastně jsou. So let's look at when and how did it get so bad. Takže se pustíme do toho, kdy a jak se z toho stalo takové zlo. And you'll see that money is not a consequence of barter and trade. Uvidíte, že peníze nevznikly v důsledku nějakého směnného obchodu nebo obchodu. First evidence of money we have comes from the Sumerian kings lists, which are the oldest written records of human history so far. První záznamy, které máme o penězích, pochází ze sumerských královských listů, kdy je psáno, že království se stoupilo na zemi z nebe. Now that's a very important statement here, and this was a period in human history where as you said, where the kingdom was lowered to earth from heaven. Who lowered the kingdom from heaven and how this happened is a whole another discussion, so we're not going to get stuck on that, but this is the beginning and these are the origins of the dark and murky mysterious origins of money. Toto je velice důležité prohlášení, kdy a jak se peníze dostaly na zemi. To je celá oblast dalších přednášek, tím se tu dnes nebudeme zaobírat, ale ten samotný fakt, že království sestoupilo na zemi z nebe.
So it's around 6,000 years ago that we first see the appearance of money, the first forms of money. Zhruba před 6000 lety se náhle objevily peníze, čili objevily se náhle první kněží králové, malá skupina královské politické elity, jejich rodokmeny nebo jejich rody, které přebrali kontrolu, převzali kontrolu nad světem a spolu s penězi a kontrolu nad realitami. Real estate. And real estate is actually royal estate, right? So in English it's hidden because it's actually a French word. So we see the royal je tedy z angličtiny královský, ale real je z francouzštiny, stále sebou nese ten význam královského majetku. So suddenly the first evidence of money is this clay tablet here. This is probably the oldest form of money you'll ever find. Samotný původ peněz jsou tyto sumerské hliněné tabulky, zhruba 4000 let staré, a je to první záznam, který máme o penězích. And so it's in essence what you're looking at here is a 4000 year old bill of exchange. Čili to, na co se zde díváme, je první bankovka. And what is fascinating about this is that the way these bankers in these ancient times were making money, printing it in clay, is exactly the same way that the modern banking industry still makes money out of thin air today. A co je nejvíce fascinující pro nás, že stejně tak jako před tisíci lety bankéři vytiskli do hliněné tabulky záznam, stejným způsobem dnes banky tisknou peníze a tvoří je v podstatě ze vzduchu. So the first kings owned all the land, they were the first bankers, and their temples were the first banks. Králové vlastnili všechnu půdu. Byli to první bankéři a chrámy byly bankami. And from there, they started to control the world through money. A z těchto center začali ovládat svět skrze peníze. And this is why we know for a fact that money was maliciously introduced as a tool of enslavement to humanity. It did not evolve, as most of us believe, out of thousands of years of barter and trade. That is a malicious lie to keep us enslaved. A z toho je jasně vidět, že peníze byly zavedeny se zlým úmyslem jako nástroj zotročení. Nevyvinuli se z obchodování a ze směny. In fact, the most fascinating thing that I found in the last year and a half is the latest archaeological discoveries with regards to this issue. Co shledávám fantastické během posledního roku a půl, že archeologické nálezy potvrzují tady ta fakta. What they found, what archaeologists have started sharing, is that ancient villages and towns did not practice the form of bartering and trading. Co archeologové dnes nachází a potvrzují, že pravěká sídla a vesnice neměly obchod a směnu. And that is something that only evolved much later. Tato věc se vyvinula mnohem později. When these banking families started to manipulate humanity. Když bankéřské rodiny začaly manipulovat lidstvem. And this brings us to thousands of years later from these original royal bloodlines that started this crookery with money brings us to today with the modern banking families which are just the recent or the current descendants of these ancient royal bloodlines. A to nás přenáší celé tisíce let od původních královských rodokmenů až do dnešní doby, kdy stále přetrvávají a jsou živoucí ty rodokmeny aktivní. So it is important to recognize that the banking families and the entire global banking and money system is the largest organized crime syndicate in the world today. It surpasses anything else that you've ever possibly imagined because it controls everything. Musíme si představit, uvědomit si, že rodiny bankéřů jsou největším organizovaným zločinným syndikátem a kontrolují všechno. So now you understand when I said in the beginning, it gets a little bit dark in the first part of this. Už chápete, proč jsem na začátku upozornil, že se to stane trošku depresivní a tmavé. So just keep reminding yourself, we just
We're just revising a little bit of history so that we build a foundation upon which to launch ourselves into paradise. Takže připomeňme si, že pouze budujeme základnu, na které budeme stavět dál, abychom se dostali do lehčích věcí. So these banking families, you know most of them, but some of them are not that well known. The Rothschilds, Rockefellers, Morgan. The Carnegies are specifically important here because they're responsible for our education system as we have it today. Rodiny bankéřů, které kontrolují svět. Vezměme rodinu Carnegie, která je velice důležitá, protože ovládá oblast vzdělávání. They own all the banks, they own all the central banks, they control the supply of money. And they control our government. It's not the other way around. Some people still believe like little infantile children that the governments control the banks. Vlastní všechny centrální banky kontrolují veškerou zásobu peněz ve světě a je situace je taková, že centrální banky kontrolují vlády světa. Do dneška si někteří lidé myslí jako malé děti, že ne, že to obráceně, že vláda kontroluje banky. Please, if you still have that belief, stop it right now. Really. Opustíte tuto víru raději hned. It'll be a lot easier for you to understand why things are so screwed up. Potom se vám lépe pochopí, proč je všechno tak pokroucené a špatné. Because that is the beginning of all the trouble in the world. Tam začínají všechny problémy světa. Just a quick reminder what these bankers own, so you get a perspective. The World Bank. Jenom rychlá připomínka, co vlastní tito bankéři, Světovou banku, Evropskou centrální, Mezinárodní měnový fond, Světová obchodní organizace, Federální rezerv banka. And these are the guys that started. A agenti, zástupci z rodiny Rothschildů, kteří začali fungování Federální rezervy v roce 1913. There's a very interesting thing. I don't want to digress too much into so-called conspiracy area, but you must be aware of the fact that the sinking of the Titanic was very perfectly executed because it was filled with all the Europeans that were opposing the establishment of the Federal Reserve Bank. So they said, okay, well, come to New York and we'll have a big discussion about this. So they put them all on a big ship to go to New York, and you all know what happened to the Titanic. So all the opponents of the Federal Reserve in America went down to the bottom of the ocean. Nechci dlouho pobývat tady v těch temných vodách, ale vysvětlím vám, jak s tím vším souvisí potopení Titaniku, na kterém byli zhromážděni oponenti jejich finančního systému, byli pozváni do Evropy na rozhovory ve velkém měřítku a potom se zcela vhodně Titanic potopil. The Bank of England, that's the big mummy of them all. Velká matka všech bank, Banka Anglie. The South African Reserve Bank. Jihoafrická rezervní. In Pretoria. The Reserve Bank of Australia. India, and the, all these central, and this is just a taste, just to remind you, and then all these central banks of our countries are controlled from this place in Basel, Switzerland, the Bank for International Settlements. A všechny tyto centrální banky v našich zemích jsou kontrolovány bankou mezinárodních plateb, která sídlí ve Švýcarsku. And from here, they instruct all the central banks what to do. Čili odtud vycházejí všechny příkazy do centrálních bank, co dělat. So when your minister of finance reads out the annual budget, he is not reading out his plan of action. He's reading out exactly what he was given by the central bank. Pokud náš ministr financí čte budget, rozpočet, rozhodně nečte to, co připravil on, ale to, co mu bylo předáno z centrální banky. So this makes you realize. And if you haven't thought about this, then it's about bloody time that you start thinking about this, because it's been in the news for the last 15 years. Pokud jste si do dneška neuvědomili a je na čase, abyste začali o tom přemýšlet, protože posledních 15 let se něco děje. How is it possible that a bank can bail out a country? Jak je možné, aby banka vyplatila celou zemi? If our governments in our countries are controlling the banks, then that would be impossible. Pokud naše vláda kontroluje naše banky, pak by k tomu nikdy nemohlo dojít. And yet we see these countries, Spain, Greece, Ireland, who else? I mean, I don't even can't remember anymore.
The countries and the governments have to be bailed out by the banks. How is that possible? Vidíme země jako Island, Španělsko, Řecko, které jsou vykupovány bankami spolu s jejich vládami. Jak je to možné? And there is a very quick and obvious revelation that the banks control the countries. A z toho velice jasně vyplývá, je to pro nás až zjevením, že banky kontrolují jednotlivé země. And if you haven't picked up on this yet, banks create money out of thin air. They have no money. They got nothing. They don't have any gold. They don't have any money. They don't have no assets. They got nothing. They just make it out of thin air. Please get this in your head. Pokud vám to dosud není jasné, banky tvoří peníze ze vzduchu. Nemají zlato, nemají diamanty, nemají nic. Tvoří peníze ze vzduchu. And the other important thing is this, that the bank, the central banks operate outside of the legal systems. You cannot sue the central bank. A další věc velmi zajímavá, že centrální banky operují mimo právní systém. Nemůžete soudit nebo žalovat centrální banku. There's a great interview with, what's his name, Greenspan, the ex, Alan Greenspan. And they ask him the question. So what is your relationship with the president of the United States? Existuje úžasný rozhovor s Alanem Greenspan, kde se ho ptají, jaký máte vztah s federální rize. And he says very clearly, well, you know, the Federal Reserve operates outside of the jurisdiction of the United States. He says it on national television. Víte, naše banka funguje mimo právní systém Spojených států. And he says our relationship with the presidents over the years has been very good. A naše vztahy s prezidenty během těch let jsou velmi dobré. They are very good servants to us. Yes. Jsou naši velmi dobří služebníci. So now you understand, it doesn't matter who becomes president. It doesn't matter who becomes prime minister. If they don't do what they are told, they are simply removed and replaced by another puppet. Vůbec nezáleží na tom, kdo se stane prezidentem nebo ministerským předsedou. Pokud nedělají to, co jim nařízeno, jsou odstraněni a na jejich místo nastoupí další loutka. And this is why it is so confusing. When you think back about Barack Obama, when he was running for president, he was so charismatic and he was speaking everything that everybody wanted to hear. He was going to save America. And the moment he came into office, everything changed. A proto je to takové matoucí, vzpomeneme si, když Barack Obama ve volbách se ucházel o postavení, o funkci prezidenta, sliboval hory doly s velkým nadšením a ve chvíli, kdy se stal prezidentem, stala se z něho jiná osoba. Donald Trump will be different. Donald Trump will just want to beat up everybody. Donald Trump to každému ukáže. So the other important thing is, all wars are bankers' wars. Please get this into your head. All wars are bankers' wars. Throughout all of human history, conflicts have been orchestrated and manipulated by those who control the money. Prosím, ujasněte si, že všechny války jsou války bankéřů. Během historie všechny konflikty a války byly organizovány ze strany bank. It goes back to those first priest kings in the temples in Sumeria. Already then they started orchestrating wars with their money. A již tehdy v úplných počátcích ve starověkých říších to byly tehdy kněží králové, kteří začali kontrolovat a organizovat války. And then the big shock for a lot of people that are still not aware of this is that our countries are registered as corporations so that they fall under the control of these banking institutions. A velkým šokem pro lidi bývá zjištění, že naše země jsou korporace, jsou zaregistrovány jako korporace. Every country is a corporation, all the cities are corporations, the states, the provinces, everything is incorporated so it can be controlled by the legal system whose objective it is to exercise absolute control from a corporate structure. Naše země, naše města, naše vesnice, všechno je korporace a je to z toho důvodu, aby mohlo být skrze zákon kontrolováno centrálně až do těch posledních míst. The bottom line, people, is that the rabbit hole has no bottom. Základním bodem je to, že hloubka králičí nory je bezedná.
se to pohádka Alenka v říši divů, pokud ji znáte. Alice in Wonderland, yeah. Alenka v říši divů, sorry, yes. která běžela, pokud and, neznáte tu pohádku. And if once you open that door, there's no turning back. A jakmile jednou otevřete ty dveře a projdete jimi, nelze se vrátit zpátky. Just to show you, South Africa, this is from the Securities Exchange in the USA, the registration of countries as corporations. Registrace zemí jako korporací, vzato přímo z internetu. I better plug my computer in. Here's the Anglo-American. I don't know. Do you know Anglo-American company? Are you familiar with the company Anglo-American? Znáte společnost jménem Anglo-America? One of the biggest companies in the world. It's an Oppenheimer company. Společnost vlastněná Oppenheimerem a jedna z největších korporací světa. It's today one of the largest mining companies. Důlní společnost. Gold, platinum, diamonds, everything you can imagine. They own De Beers. Zlato, platina, diamanty. And then right below Anglo-American, you see the government of the Republic of South Africa registered as a corporation. A hned pod ním vidíte vláda Jihoafrické republiky zaregistrovaná jako korporace. You got Lehman Brothers. Lehman Brothers. Old Mutual, which is a South African insurance company, which happens to be the 30th largest company in the world. Pojišťovací společnost. Old Mutual, která je na 30. místě ve světě, 30. největší. And they can't be the 30th company in the world from registering South African from insuring South African homes. Asi těžko získali svůj majetek tím, že pojišťovali domovy lidí v Jižní Africe. And right below Old Mutual, the Republic of South Africa. Registered as a corporation. Ještě jednou republika, Jihoafrická republika. And down here, second from the bottom, my favorite bank in South Africa, Standard Bank of South Africa. A banka v Jihoafrické republice. I was up against Standard Bank for 4 years in the South African Supreme Court. That's where I learned all the things about the legal thing, about the banking and the money. So that was my university of life that I had to go through to learn all this stuff. 4 roky života jsem prožil u soudu, kdy jsem stál proti této bance. A tam jsem se řádně naučil všechny právní předpisy a zákony. And you should know by now that anything with the word standard in it, like Standard Oil, is a Rockefeller company. Čili všechny společnosti, které mají slůvko standard v sobě, patří Rockefellerům. And if you thought that Sony was a Japanese company, stands for Standard Oil New York, Sony. Čili společnost Sony, o které si myslíme, že je japonská společnost, je Standard Oil New York. Which is a Rockefeller company, which was initiated after the Second World War. Byla založena po druhé světové válce, patří Rockefellerům. So just some more names of countries registered as corporations. Seznam dalších zemí registrovaných jako korporace. This is just to give you a quick overview that it's not just one country, but it's every country in the world. Jenom abyste získali náhled na to, že to není jen některá země, ale všechny země světa jsou registrovány. And this brings us to education. I mentioned education briefly earlier. A nyní se dostaneme do oblasti vzdělávání. And the current education system is completely and utterly controlled by money. V současné době celý systém vzdělávání je kontrolovaný penězi. Education is a perfect tool of manipulation. It destroys our ability to think for ourselves. It is a perfect place to hide information and knowledge in the walls of the schools and universities. Remember who funds the research laboratories and who funds the printing of the textbooks. Oblast vzdělávání. Vzdělávání je perfektním nástrojem manipulace, ničí naši schopnost, abychom mysleli sami za sebe. Dokonce je místem, kde se dá ukryt znalost a pamatujte na to, kdo financuje výzkumná zařízení, jako jsou laboratoře. Any great discoveries made in universities remain in the universities and they never reach the people and they always hidden and removed from sight. Všechny významné objevy, které byly provedeny v univerzitách, často ve stěnách univerzit zůstávají a nedostanou se na veřejnost. Just recently in 2011 there was a music professor from Skidmore College in the USA
that showed on a TED talk how his music department found the cure for cancer, all cancer, using sound frequencies. We all thought that by now we'd be curing all cancer. It's all gone. V roce 2011 profesor z hudební univerzity předvedl pokus, kde dokázal, že vyléčí veškeré choroby pouze frekvencemi. Do dneška o něm neslyšíme, přestože bychom si mysleli, že už budeme léčit frekvencemi všechno. And Shane, you know, if you watch that presentation that he does, you can see he's so excited and he thinks he's going to get some Nobel Prize for his discovery. Little did he know he walked into the beast's lair or whatever, you know. A když sledujete jeho přednášku, vidíte, jak je plný nadšení, doufá, že dostane Nobelovu cenu za svůj výsledek, a přesto všechno se ztratilo v zapomnění. What is important to realize is that when we leave school or university today, we are like little babies. We know absolutely nothing. Uvědomte si, že když v dnešní době odejdeme z univerzity nebo i ze střední školy, jsme jako malé děti, nevíme nic. But we have a certificate. Ale máme na to papír. What do we do with the certificate? But we know nothing. What do we do with the certificate? Co s tím papírem uděláme? Get a job. We go looking for a job. Jdeme hledat zaměstnání. So if you can't see that the current education system is purely just the objective is to create a future obedient labor force. That's all it is. Tady z toho můžeme vidět jasně, že cílem vzdělávacího systému je to vychovat poslušného pracovníka, který půjde hledat práci. And oh no, I didn't put it in here. Damn. I took out the images. It's in the other presentation. I always look forward to this part. Zapomněl jsem vložit do prezentace to, co jsem chtěl. Škoda. From Pink Floyd, where they're putting the children through the meat grinder. Je to záznam, kde Pink Floydi cpou malé děti do strojku na maso a melou je. And it says, we don't need your education, we don't want your mind control. Teacher, leave the kids alone. Nechceme vaši kontrolu, nepotřebujeme vaše vzdělání. Učitelé, nechte děti na pokoji. So, anyway, so let's get to the needs of people. What do people need? Potřeby lidí. Co lidé potřebují? We need love. Potřebujeme friendship, lásku. Food, water, clothing, that depends if you're nudist or not. Přátelství, oblečení, nebo ne, pokud jste nudisté. We need housing, clothes, chairs, tables, all the technology that we need or want to create for ourselves. We need anything we can imagine for ourselves. Potřebujeme střechu nad hlavou, židle, stoly, všechno, co kolem sebe máme a co si myslíme, že potřebujeme. The one thing that is not on that list, that doesn't belong on that list, is money. We don't need money to do all these things. Jedna z věcí, která na tom listu není, kterou nepotřebujeme, jsou peníze. Because contrary to what we've been told all our lives, we've been told that money makes the world go round. That is not true. The world is going round very perfectly on its own. Na rozdíl od toho, co se nám říká, že peníze otáčí světem, ve skutečnosti je nepotřebujeme. Svět se docela dobře otáčí sám bez peněz. Money does nothing. People do everything. Peníze sami o sobě neudělají nic. Jsou to lidé, kteří udělají něco. People grow the food, plant the seeds, develop the technology, solve mathematical equations. People are capable of love. Money cannot do that. Lidé sejou semena, postaví mosty, postaví technologie, stroje, peníze tyto věci dělat nemohou. Every day, 7.5 billion people wake up and we do something. 7.5 miliardy lidí se probudí každý den a děláme něco. Stavíme, převážíme, nosíme, tvoříme, vymýšlíme, něco pěstujeme, sníme, malujeme, tvoříme sochy, zpíváme, točíme se, vaříme, tančíme. And much, much more. A mnoho víc. The amount of stuff we create and produce on a daily basis is mind-boggling. Když se zamyslíme nad tím, co všechno lidé každý den dělají a vytváří, je ohromující. And yet most of the people in the world alive today
cannot afford or do not have access to the things that they've just done or created. A přesto většina lidí ve světě nemá přístup k těm věcem, které právě dneska vytvořili. It's an insane idea because we're doing it for corporations, for governments, for municipalities, for businesses. We're not doing it for ourselves. Je to šílená situace, kdy vytváříme věci pro korporace, pro komunity, vytváříme je pro druhé lidi, ale sami pro sebe ne. Just look at the situation that's happening in all the countries of the world. In South Africa today, you can't drive anywhere without paying tollgate taxes. Jen se podívejme okolo, co se všude děje. Například v Jižní Africe nemůžete jen tak volně jezdit. Kamkoliv jedete, musíte platit mýtné. Imagine we're back in a little town, in our little village, living together, creating things for ourselves. Představte si, že bychom žili v naší vlastní malé vesnici, tvořili věci sami pro sebe. And we decide to build a bridge across the river to get to the forest. A rozhodli bychom se postavit most přes řeku, abychom se dostali do lesa. At which point do we as the people of our town give that bridge to a private company so they can charge us to use the bridge that we built? V kterém bodě se stane to, že předáme ten most korporaci, která nás bude po nás vyžadovat mýtné, abychom ten most, který jsme postavili, mohli používat. And that's what's happening to us every day. A to je to, co se s námi děje každý den. And we're doing very little about that. A velmi málo s tím něco děláme. So what I need to point out to you that many people still argue, oh, it's not money. Money is just a form of energy. Money is this. Money is. They always make excuses for money. Why? Because they're scared of letting go. That's what it is. It's just a fear of letting go of the money. A stále dnes ještě mnoho lidí bude říkat, že peníze sami o sobě nejsou špatné, peníze sami nic nedělají. Je to proto, že se bojí ty peníze nechat být, opustit je. So what I'd like to tell you, it is not the love of money, as many people are constantly saying. Oh, it's just the love of money. Money is not evil itself. Money is just a form of energy or exchange. It's not. It's the love of money that's evil. That is part of the biggest lie we've been told. Součástí největší lži, která se nám říká, že se nejedná o lásku k penězům, že peníze sami o sobě nejsou špatné, nic nedělají. It's not the love of money, people. It's the presence of money that causes all the problems in our lives. And now you know where it originated from. Problémem není to, že by lidé milovali peníze, ale sama vlastní přítomnost těch peněz je zdrojem. So now that we know this, what do we do? A když to teďka víme, co uděláme? We have to do what our friend Albert was trying to tell us. Nemůžeme řešit naše problémy tím samým myšlením, které jsme používali, když jsme je vytvářeli. This is a very important little statement because the same kind of thinking that created the money cannot create the solutions created by money. Velmi důležité prohlášení pana Einsteina, že myšlení, způsob myšlení, který přinesl peníze a problémy tím vytvořené, nemůže pokračovat dál a snažit se ty problémy zlikvidovat. So the only thing we can do is get rid of the money. Čili jediná věc, kterou můžeme udělat, je zbavit se peněz. And sometimes movies like this very clearly show us what we should be doing. Některé filmy jako tento jasně ukazují, co bychom měli s těmi penězi udělat. I mean, this is Batman, right? This is Batman. Mm-hmm. Okay, when you tell people we're going to remove money, they go into shock, horror and denial and fear. They just go, oh no, because why? Why do people do that? Když řeknete lidem odstraňte peníze, tak jsou v šoku, začnou křičet a začnou se bát. Because when you say we're going to get rid of money, people equate that statement with a lack of money. They think that I'm going to take your money away so you don't have money to buy bread and pay rent and pay electricity. That's not what we're talking about. Když to lidé slyší, to, že by neměli peníze, začnou se bát, že jich budou mít málo. Nebudou si moci koupit chleba, nebudou moci dělat další věci. So we're not talking about taking your money away and leaving you in a capitalistic world. We're talking about creating a situation where we don't need money. Nemluvíme o tom, že bychom vám sebrali peníze a nechali vás žít dále v kapitalistickém světě, ale hovoříme o tom,
vytvořit společnost, kde nejsou peníze. And this is a huge different way of approaching our future. A to je obrovská změna ve způsobu myšlení a v přístupu do budoucna. So I've been talking about this now since 2005, 2006, a world without money. Čili o této situaci hovořím od roku 2005. O světě bez peněz. What I find fascinating is in today's world, in a capitalistic world driven by money, greed, corporations, governments, how many problems do you think we have in the world today? Just come on, shout out a number. How many problems do we face in the world? Když budeme hovořit o dnešním světě, kde máme problémy, kolik si myslíte, že máme opravdu problémů? Číslo, kolik si myslíte? 100 problems, 1000 problems, a million problems. Million. How many problems? One. Billion. One problem. Yeah. Money. Okay. Aside of that, you know, yes, we know that now, yeah. But this is basically, you know, every day we face millions of problems, and our governments are seemingly incapable of dealing with the problems. With all the money in the world, they can't solve the problems. Každý den řešíme miliony problémů a zdá se, že naše vlády, přestože mají miliony, nejsou schopni ty problémy řešit. You know in your hearts and minds that we know what the answers and solutions are, the people know what the answers and solutions are, but the governments are incapable of solving the problems. My lidé mezi sebou víme a v srdci máme nejrůznější řešení, ale naše vlády nejsou schopné ty problémy řešit. So in 11 years and probably hundreds of thousands of questions that have been thrown at me in emails and presentations to thousands of people, in 11 years I have reduced all those questions to 13 frequently asked questions. Během těch 11 let, kdy lidé mě bombardovali statisíci otázkami a e-maily, jsem zredukoval počet na pouhých 13 nejčastěji pokládaných otázek. This is just 8 of the 13, but you know, in the book I deal with a lot more. Tady máme jenom 8, v knížce jich je mnohem víc. And you'll probably read this if you can understand that you're probably thinking some of these already. I know you are. Kdo se bude zabývat těmi nejhoršími věcmi? Já si tedy jenom sednu na zadek a nebudu dělat nic. Chci 50 Ferrari a 20 zámků. Jak budeme platit za věci? Vracíme se zpátky do doby temna. Jedná se o bezzákonnou společnost. Kdo bude dělat pravidla? Proč bych měl dělat něco, co nechci? A lidskou náturou je být líný. All these questions are completely from a fear-driven response based on our way of thinking in a capitalistic world. Všechny tyto otázky pocházejí v podstatě z našeho strachu a ze způsobu žití v kapitalismu. But the most interesting thing about this is that in hundreds of thousands of questions you can filter them down to 13 frequently asked questions, which shows us that we all equally poisoned. Our minds are all equally poisoned and controlled. Ale je fascinující, že ze všech... I don't have the others. This is just an example. Ale je zajímavé, že ze 100 tisíců těch otázek vyplývá těch 13 podobných. A sice to ukazuje na to, jak jsme všichni stejně na programování. And the best news I can tell you from this realization is that in a world with money and governments and in a capitalist world where we try and solve all our problems with money, we have millions of problems. A zajímavé je, že ve světě kapitalismu, kde máme peníze, snažíme se všechny naše problémy skrze peníze řešit. And we have millions of problems. A stále máme miliony problémů. In a world without money, in 11 years and hundreds of thousands of questions, people keep coming up with 13 problems that we have to solve. Just 13 problems and we can live in paradise. A během těch 100 tisíců otázek vyplývá těchto 13, kdybychom je vyřešili, budeme žít v ráji. So it shows you, a world without money is already infinitely better than a world with money. Čili z toho vyplývá, že svět bez peněz je nekonečně lepší než ten s těmi penězi. And it's a lot easier for us to solve our problems because we know how to solve all these problems already.
a je mnohem snadnější tento způsob řešení než to, protože my už známe řešení k těmto otázkám. And by the time we finish here this evening, I would like each and every one of you not only to know how to solve all these, but to actually laugh at these when you read them again. A až se budeme večer rozcházet, byl bych rád, kdybyste už znali ve svém srdci řešení těch otázek a byli jste schopni se jim i usmát. Because in a world where money does not exist, all these questions are completely irrelevant. Protože ve světě, ve kterém peníze neexistují, všechny tyto otázky ztrácejí smysl. So, what we do, we take the current system of competition and we turn it into cooperation. Co uděláme, vezmeme současný systém soutěžení a obrátíme, přeměníme jej na systém spolupráce. It is such a small little twist in the way that we think that truly boggles the mind. A přitom se jedná o docela maličkou změnu v našem myšlení, která nás přivede k zamyšlení. Because everything that we face in our reality today is based on competition. Most people, we are told all our lives that competition is good. Without competition, there'd be no progress, there'd be no invention. All our lives, we're told competition is what drives humanity. That is the biggest lie we've been told. My jsme všichni, všem nám je říkáno, že soutěž je dobrá, že by bez soutěže nebylo pokroku, ale přitom je to lež, která ničí náš život. Competition is not good. Ne. Cooperation is what creates progress, unity and abundance. Soutěž sama o sobě dobrá není, je to kooperace, spolupráce, která přináší nadbytek. I'd like to take a break very soon, but before we do that, let me just go through this idea for you. Only out of unity can you achieve infinite diversity. Za chvilku si uděláme přestávku, ale než se k ní dostaneme, z jednoty vyplývá nekonečná rozmanitost a nadbytek. Only out of unity can you achieve infinite diversity. Yeah. And we can use our bodies as a perfect example for this. Perfektním příkladem této spolupráce je naše vlastní tělo. There are trillions of cells in our bodies, all coming out of that first primordial cell. Kde existují triliony buněk pocházejících z té úplně první původní buňky. All these cells in our body work together in harmony for the greatest benefit of the whole community of cells called your body. A všechny tyto buňky spolupracují v harmonii, v souladu pro prospěch celého našeho těla. The cells in your body don't fight each other for domination of your body, because that's when you get sick. Jednotlivé buňky našeho těla nebojují o svůj vlastní prospěch, protože když to začnou dělat, onemocníme. And even if the cells, some of the cells in your body gang together to form special gangs of cells. A i když skupiny buněk vytvoří nějaké gangy v těle, like the cells that make up the liver or the heart or the stomach or the brain, these gangs of cells like the heart cells don't attack your liver cell because they want to take control of your body. Jednotlivé gangy buněk, ať již vytvářejí játra nebo srdce nebo slezinu, nebudou mezi sebou navzájem bojovat. So even if we have these specialized cells, they all work together for the benefit of the entire community of cells. I když máme tyto jednotlivé skupiny, přesto budou pracovat společně pro prospěch celého organismu. And that's exactly how our communities used to work, but that has all been destroyed. A přesně tak to fungovaly kdysi naše komunity, ale tento systém byl postupně zničen. And it was done with money. A zničen penězi. So before we take a break, the moment you remove money from the system, all the evils of our society vanish virtually overnight. Ve chvíli, kdy odstraníme peníze z naší společnosti, všechny zlé věci zmizí, jako když mávneme proutkem. And everything changes. So if, imagine a world without money. Everything changes. Where you live, how you live, what cars we drive, what kind of petrol drives the cars, the way we, the houses we live in, the materials the houses are made of, the way, what energy we use, what the material our clothes are made of, everything changes the moment you remove money from the system. V momentě, kdy odstraníme peníze ze systému, změní se všechno, změní se naše domy, ve kterých bydlíme,
naše auta, ve kterých jezdíme a jaké palivo v nich používáme. Změní se naše oblečení, náš způsob života. Where we live, how we live. A způsob našeho života, kde a jak. Where we choose to live and where we can and cannot live. Kde chceme, kde můžeme nebo kde nemůžeme bydlet. And what we find, suddenly there are no obstacles or no hurdles to progress. A co najednou zjistíme, že zmizí veškeré překážky k dalšímu pokroku. So on this positive note that we've removed all the hurdles to progress, let's have a little break and get some fresh air. Uděláme si malou přestávku, když jsme zakončili pozitivním zjištěním, že peníze nepotřebujeme. I don't know, about 20 minutes, what do you say? 20 minutes, go. Velmi rád vidím, že jsme tady ještě všichni, že jste vyděšení. So now we're getting to the second part of this presentation, which is often a workshop. I do this also over a whole day, where we got more time to discuss these things in a lot more detail, because as you can imagine, there's a lot of stuff to discuss here. Nyní se pustíme do druhé části přednášky. Normálně tato přednáška trvá celý den, protože je jasné, že je mnoho více řada dalších detailů k diskuzi. So now we're getting to the good part and the exciting part. All the dark and negative stuff is behind us. Nyní jsme minuli všechno negativní a tmavé a pouštíme se do něčeho lepšího. We now have a clear understanding where we come from and why the world is so screwed up. Rozumíme, odkud pocházíme a proč je svět takový pokřivený. And that gives us a very clear idea and a very clear direction of what we should be doing. A tím získáváme jasnou myšlenku, co budeme dělat a co bychom měli podnikat. So I call this the living, the Ubuntu philosophy is a living philosophy, and you'll see it keeps changing based on the needs of the people. Říkáme filozofii, že je živá, protože neustále se rozvíjí, tak jak se setkáváme s lidmi. What we have to point out, what I have to point out, that our plan of action for the future is based both on a community development, but also on the political front. Co musím zdůraznit, že plán akce je založen jednak na životě v komunitě, ale má i svou politickou stránku. And when I mention the word politics, some people just go crazy. A jakmile jednou řeknu slovo politika, někteří lidé z toho blázní. So I must remind you that politics is all about the people. Polity, about the people. Čili musíme zdůraznit, že politika se týká lidí, jedná se o lidi. And that the government is the servant of the people, not the other way around. A vláda je služebníkem lidí, a ne obráceně. And we've forgotten that we've appointed our government to be the servant of the people. A my už jsme zapomněli, že jsme původně ustanovili naši vládu, aby sloužila lidem. So why get into politics? Because politics controls and destroys our lives on a daily basis. A proč bychom se vůbec měli míchat do politiky? Protože politika ničí a zabývá se ovlivňuje náš život každým dnem. To sit on the fence or on the sideline and ignore it is not a solution. Když budeme někde stát jenom na straně, sedět na plotě, žádná akce se neodehraje, nic se nezmění. And to ignore it and say, well, I don't vote, I don't get involved in politics. That's also not a solution. That means just handing over all your rights to the people that take control. A když nebudeme chodit k volbám, říkat, že se nás to netýká, tak předáváme svoje právo na změnu a na ovlivnění do rukou někoho jiného. So what we did, what I did several years ago with the Ubuntu philosophy and the Ubuntu movement and the beautiful humanitarian utopian idea is I just took that entire idea and I put it onto a political platform. Co jsem před několika lety udělal s filozofií Ubuntu, která je nádherná lidská filozofie, vzal jsem ten kus vědění a vložil jsem je do politiky. So it's the same thing. You can't separate the Ubuntu philosophy from the political action. It's the same action. Nelze oddělit filozofii Ubuntu a od akce v politice, je to jedna a tatáž věc. But it does operate with two arms, the one developing the communities and the other one working on the political front to inject the seed of consciousness into the political beast. Ale funguje na dvou frontách. Jedna, na jedné straně se staví komunity a na druhé straně se budeme snažit do politiky zanést semeno Ubuntu filozofie, které bude měnit naše životy. So
on the 7th of May 2014, I ran for president in South Africa. 7. května 14 jsem kandidoval na prezidenta v Jižní Africe. I know it's funny, but it's true. Zní to legračně, ale je to pravda. And we entered the elections with about 1 million followers. A po zakončení voleb jsme měli asi milion následovatelů. I know that because I've got their names and phone numbers on this laptop right here. A tady na mém notebooku jsou všechny jejich jména a telefonní čísla. By the time we finished the elections in that big hall and all the results came on those blue boards, we ended up with 5,340 votes. Když po zakončení voleb a sečtení všech hlasů jsme skončili s 5,500 hlasy. That made me realize that the entire election process is a completely and utterly rigged event. A tehdy jsem si uvědomil, že celý proces voleb je naprosto a totálně zkorumpovaný. That the outcome is completely predetermined. Že výsledky jsou už předem naprosto přesně stanovené. But I had to go through that process to learn about the political arena and to figure out how it works. Ale musel jsem si tím procesem projít, abych pochopil, jak funguje politická aréna a co s tím dělat. And I learned some critical and important lessons. A naučil jsem se nějaké velmi důležité kritické lekce. 7th of May is obviously very important in the calendar of the elite because exactly a year later we entered the United Kingdom elections with the Ubuntu Party on the 7th of May 2015. 7. května musí být důležité datum v kalendáři elity, protože přesně o rok později 7. května byly volby ve Velké Británii. We only had representation in two of the constituencies, but we still participated. Měli jsme účast pouze ve dvou okrscích, ale přesto jsme se účastnili. What became very clear to me is that let's just go back here. What became very clear to me is that, or the lesson that I learned was that going after government and parliament is a completely futile and useless waste of time. Co jsem se naučil a stalo se mi naprosto jasným, že mířit vysoko do parlamentu je naprostá ztráta času. Because even if we got 20 members in parliament, what kind of effect are we going to have on the lives of the people on a daily basis? I kdybychom měli 20 členů v parlamentu, jaký vliv to bude mít na každodenní život našich lidí? Absolutely zero. We'll be in parliament arguing and bickering and shouting at each other every day, and the people on the ground will have no benefit whatsoever. Absolutně žádný dopad, budeme se tam dohadovat, hádat. A každodenní život našich lidí vůbec bude nedotčen. And it's at that point that I realized that the power lies in the community, at the community level, in the small towns and municipalities. That's where the real change lies. A tehdy jsem si uvědomil, že opravdová síla leží v malých komunitách, v obcích. Tam je opravdu skrytá ta síla. So this year 2016 South Africa has got the local municipal elections and we think they're going to be in August. At the moment we don't know yet, but probably in August. Tento rok 2016 probíhají v Jižní Africe lokální municipální volby. And that has become our plan of action not only in South Africa, but in all the other countries that are embracing the Ubuntu movement and turning it into a political platform. A to se stává plánem akce nejen v Jižní Africe, kde ty volby proběhnou pravděpodobně v srpnu, ale stává se to plánem i pro další země. Volby na místní úrovni. At this stage it looks like we might have more than 400 Ubuntu Party candidates in the United States in the November elections. A v současné době se zdá, že ve Velké Británii budeme mít 400 zástupců ve volbách v listopadu. Spojených států. United States. Spojených států. And this is just incredible how this is evolving. A je neuvěřitelné, jak se situace vyvíjí. So our entire focus has gone from government to local municipal elections because why? Náš naprosté zaostření nebo fokus nastal od parlamentu dolů na místní úroveň municipalit. Because one elected mayor in one small town
is infinitely more effective and powerful to bring change to that town and the people of that town than 20 members of parliament. Protože jeden zvolený předseda obecní rady má větší moc změnit život ve své municipalitě ve srovnání s 20 členy sedícími v parlamentu. So that is our plan of action, to win one small town, whether it's in South Africa or the USA or Germany or Brazil, it doesn't matter. Just to create that first example of an Ubuntu community that can operate without money, and that creates a domino effect around the world. To je základní plán naší akce, získat alespoň jednu municipalitu, která bude Ubuntu, která vyvolá dominový efekt. And what I'd like to tell you that once we've won, for example, in South Africa, in these elections that we're going into. The effect on the neighboring mayors, is so profound that it'll not just have a domino effect. You can imagine how that'll affect the minds of the other mayors. It actually creates a quantum effect, not just the domino effect. Když si představíte dopad jednoho zvoleného Ubuntu starosty, jaký vliv bude mít na okolní starosty, bude to nejen domino efekt, ale nazval bych kvantový efekt. Because imagine you are a mayor of a neighboring town. Well, we haven't gone through the plan yet, so maybe I shouldn't start here, but I'll jump the gun a little bit. If you're the mayor of a neighboring town and we've just won with an Ubuntu majority and we start implementing this plan of action. Když si představíte, že já jsem předseda nebo starosta obce zvolený v sousedním městě, jaký vliv bude mít, když budu vidět zavádění Ubuntu pravidel v tom sousedním městečku. Me as the Ubuntu mayor, I'm not going to have to say a word to anyone. I'm not going to have to convince you or try and show you that it's a better way or have meetings with any of the other mayors. They'll immediately know that they're in trouble. Já jako Ubuntu starosta nebudu muset nikoho přesvědčovat, nikomu nic vysvětlovat, za nikým chodit, protože oni okamžitě sami uvidí, že jsou v problému. Because we live in a global village and people talk to each other, we connected with each other all over the world and people everywhere in the world will know what has just happened in that little town. Protože dneska žijeme v propojeném světě, mluvíme spolu kolem celého světa a lidé z dálky budou vědět, co se děje v tom malém Ubuntu městečku. So I'm going to go as quickly as possible because I don't want to bore you, but it's an exciting process that takes a little bit of because it's a completely different way of thinking. I don't want to bore you with it, so I'm going to go as fast as possible. The plan of action of implementation. Projdeme spolu co nejrychleji plán akce. Nechci vás příliš unavovat, ale projdeme jednotlivé kroky toho plánu. So that you can see how simple it is, and it's the simplicity that always trips us up as human beings. Abyste viděli sami pro sebe jednoduchost, neboť je to právě v jednoduchosti, co nás přivede k bodu změny. So our main campaign for South Africa. Hlavní kampaň. Is free electricity for all. Elektřina zdarma pro všechny. And we make it very clear in our posters. From the rivers, wind and sun, so people understand what we are referring to. A z našich plakátů je lidem jasné, o jaké energii mluvíme, získané z řek, větrnou a nebo sluneční. But all of you know that there are other forms of free electricity, but I can't start talking about that to the people in the elections. Ale všichni víte, že existují i jiné formy volné energie, ale během voleb nemohu o tom mluvit s lidmi. You understand how quickly that will change, however. Nicméně je vám jasné, jak rychle se i toto změní. We use the free electricity as a platform of unification. Používáme energii zdarma nebo volnou energii jako základnu pro sjednocení. Understanding that electricity is one of the most important tools of control and division of humanity today. Not just electricity, energy. Of which electricity is one part, big part of. Elektřina a energie obecně jsou významným nástrojem v ovládání a rozdělování lidí. You know what happens to inventors and scientists that bring out free energy devices? They disappear, they get killed, they get threatened, they get whatever. But this is changing very quickly, as you know. Víte sami, co se děje s vědci, kteří přijdou s vynálezy s volnou energií,
jsou zabiti, ztratí se, vynálezy zaniknou. So we are taking this tool of division and turning it into a tool of unification and uniting the people. Čili bereme tento nástroj rozdělování a přeměňujeme je v nástroj sjednocování. And that is the game breaker. This is the most critical part of the plan of action. A to je ten kritický bod zvratu v našem plánu akce. So I'm going to use my little town as an example, so that they're real practical examples that you can try and imagine for yourself and your own towns and communities. Použiju naše malé městečko jako praktický příklad, abyste si i vy dovedli představit změny ve vašem městě. There are 5,000 people in our little town. Asi 5,000 lidí žije v našem městě. We have about 80% unemployment. 80% nezaměstnanost. So it's not good. Není to dobrý. Our town, our municipality gets about 3 million rand per month to run the town from government. Naše obec dostává asi 3 miliony randů na rok na operování, na funkci, za měsíc na to, aby městečko fungovalo. We don't see any of that money because it goes into the pockets of the politicians. Žádné peníze z toho nevidíme, protože všechny skončí v kapsách politiků. So, the Ubuntu Party wins the election and we start to implement our plan of action. Čili jakmile Ubuntu Party vyhraje volby, potom můžeme začít uskutečňovat plán akce. Now remember this, because people still fall into the trap of looking for permission from some higher authority. Pamatujte si, my lidé často hledíme stále na nějaké svolení z hůry k něčemu. We have just won the election based on our election promises, so we're going to be implementing what we promised in our election manifesto. Ale my jsme vyhráli volby založeny na našich slibech před volbami a proto je začneme uskutečňovat. Therefore we don't need to go to ask permission from any higher authority because the people of the country and the town are the highest authority. A proto se nepotřebujeme jít ptát na nějaké svolení, neboť lidé, kteří nás zvolili, jsou ta nejvyšší autorita. And if you've forgotten that, then you've been truly lobotomized. A jestliže jste opravdu toto zapomněli, tak máte provrtaný mozek. And this is what we bring back to the people. Remember that the highest authority of the country are its people and the government and the municipality is appointed as a servant to the people. A to je bod, který si potřebujeme připomínat a který jsme zapomněli, že nejvyšší autoritu mají lidé a že vláda je služebníkem lidu. So, we take the 3 million rand that we get from government and we implement our own source of electricity for our town. Vezmeme naše 3 miliony randů a začneme zavádět naše vlastní zdroje energie. Once we've installed it, it belongs to us, to the people. Jakmile jsou zařízení instalovaná, patří nám lidem. And then we can give everybody free electricity in the town equally. So everybody gets free electricity. A my potom v našem městečku můžeme dát lidem energii zadarmo, všem stejně. That means all the industry, factories, businesses, everybody and the people gets free electricity. Průmysl, továrny, obchody a lidé dostanou energii zdarma. But they have to do something in return. Ale na oplátku musí něco udělat. They have to work for 3 hours a week in one of the many community projects that we launch at the same time. Musí odpracovat 3 hodiny za týden v některém z projektů, které začneme ve stejnou dobu. And this is a shock to the system. Listen carefully. 3 hours a week. A to je pro mnohé šokující zjištění, opravdu jenom 3 hodiny týdně. And this is where you start realizing how powerful become when we start to cooperate and collaborate. A tady se stává zřejmým, jaká je síla v tom, když začneme spolupracovat navzájem. Free electricity, in return you got to work for 3 hours a week in one of the many community projects, which means that we have to start quite a few community projects. Energie zdarma za to, že budeme pracovat 3 hodiny týdně v některém projektu, což znamená, že jich musíme celou řadu začít. So at this stage in our current manifesto for the coming elections, we have identified 30 community projects. Čili v tomto stádiu, kdy se chystáme na naše volby, už máme připraveno 30 projektů v naší komunitě. Every project is allocated 50,000 rand a month. A do každého projektu je určeno 50,000 randů měsíčně. That is to have
project manager and a master trader or a master artisan in that project. Abychom měli vedoucího manažera a potom vedoucího mistra, pokud jde o řemeslné práce, nebo vedoucího umělce, pokud jde o činnost v oblasti umění. So we got 30 projects, 50,000 rand a month, that's 1.5 million rand a month. Máme 30 projektů, každý dostane 50,000 randu, to je 1.5 milionu randu. We still have from the 3 million rand, we still have 1.5 million rand a month left. Stále nám ještě zbývá 1.5 milionu randu z oněch 3 milionů. And we've just launched 30 community projects that belong to the people of the community. A už jsme začali 30 projektů, které patří lidem v té komunitě. At the moment, we see nothing. V současné době nevidíme nic. What does this do when we do this, when we've implemented this? What does it do immediately? The 3 hours a week, let's come back to that. Everybody needs to contribute 3 hours a week to one of those community projects. Obviously, it's going to be well managed. I'm not going to go into the detail. You can figure out the detail for yourself. But what do we achieve when everybody works for 3 hours a week on one of these community projects? Co se prakticky odehraje, jakmile začnou lidé se účastnit 3 hodinami týdně v jednotlivých projektech? Zcela jistě budou projekty řízeny odborně. Detaily nechám na vás, jste promysleli. And I must also say at this stage, every project must be managed like a business, properly like a business in a capitalist world. I don't want to use that word, but I'm going to use it because in the beginning, it's all about the money. Každý ten projekt musí být vedený odborně jako business, protože stále ještě jsme v kapitalistické společnosti a ještě figurují peníze. Because remember, all the attempts in the past to get out of the money system have failed because it's always destroyed by the money or the lack of money. Pamatujte si, že vždycky snahy o to vymanit se ze systému peněz se nepodařily kvůli nedostatku peněz. So in the beginning it's all about the money and generating as much money as we can for our community, so we get to the FU money factor that I call it, so we got so much money we can do what the hell we want. Čili na začátku bude snaha o to, abychom sami začali tvořit tolik peněz, že jich budeme mít dostatek, abychom si s nimi mohli dělat, co sami chceme. And you'll see what an incredible effect this has on the psyche of the people and the development of our community. A uvidíte sami, jaký úžasný vliv to bude mít na mysl lidí a na rozvoj naší komunity. So let's go back to that question. Once we got these projects up and running and we got 3 hours a week, we got 5,000 people working 3 hours a week, what have we just done? Vraťme se k naší základní otázce. Máme 5,000 lidí, každý z nich pracuje 3 hodiny týdně. Co se právě odehrálo? Pracují v projektech. Co se právě odehrálo? We've just turned our small town into a powerful labor force of 15,000 hours of labor per week. Právě jsme přeměnili naše městečko v mocnou pracovní komunitu, která má k dispozici 15,000 pracovních hodin týdně. You need a lot of community projects to fill it with people and 15,000 hours a week. Potřebujete opravdu hodně projektů, abyste vyčerpali těch 15,000 pracovních hodin. And remember that this all belongs to the people and the community, not to the municipality or to the government or to private corporations. It belongs to our town. A mějte na paměti, že nic z toho nepatří ani korporacím, ani municipalitě, ale patří lidem ve městě. Everything we do in these projects, whether it's food, milk, bread, eggs, cheese, wood, whatever we do, becomes free to the people who give 3 hours a week. Cokoliv budeme v projektech provádět, bude zdarma pro lidi. Ať je to již energie zdarma, jídlo zdarma, mléko, chleba, vejce, sýr, smetana, ryby, oblečení, boty, nábytek a tak dále. Bude pro lidi k mání zdarma. The important thing about this as well, that in the beginning stages, it also provides a very simple transition phase from here to there, and you don't have to give up your job. Everyone can participate in this because it just requires 3 hours a week. V této přechodné fázi, kdy chceme přejít postupně, nemusí nikdo se vzdávat své práce, protože 3 hodiny týdně najdeme všichni. But it goes a lot further. Now the question is,
how do we create, how do we grow the food, how we do, you know, how much bread do we make and so forth. And this is where you realize this is not just some haphazard, hey, let's go grow some food over there, bro. You know, it's none of that kind of stuff. We actually, it's well planned and well implemented. A nyní si uvědomme, co se vlastně bude odehrávat. Budeme pěstovat jídlo, budeme péci chleba a bude to všechno dobře organizovaná činnost. But here is the very important plan that goes beyond creating a sustainable community. A tady je velice důležitý plán, který zasahuje přes tvorbu, nad tvorbu volné komunity. Everything we do, everything we need, we calculate so we create at least 3 times as much as what we need. At least, but probably many more, but at least 3 times as much as what we need. Soběstačné komunity. Všechno, co budeme plánovat a množství toho, co budeme pěstovat, nastavíme 3x více, než co sami potřebujeme. Because we're doing it together, for free, willingly, we can basically give it away for free if we wanted to. Protože děláme věci dobrovolně a děláme je pro sebe, my je dostaneme zdarma. Můžeme je tak, když budeme chtít dávat zdarma. But we're not going to do that, and in there lies the key trick. Ale my je nebudeme zdarma dávat, protože a v tom je klíčové řešení. Because we're going to sell it, but we're going to sell it so cheap, cheaper than any supermarket or any other shop or any other factory, because we can. Budeme je prodávat ale velice levně, levněji než jakýkoliv supermarket nebo továrna, protože můžeme. What have we just done? Co jsme právě udělali? We have started to collapse the capitalist model everywhere around us, and there's very little they can do about that. Začali jsme právě likvidovat kapitalistický model kolem nás a oni s tím nemohou vůbec nic dělat. All the people from our neighboring towns and villages are going to be coming or buy all this stuff from us. Whatever it is that we do, they'll be buying from us because it's cheaper. Protože všichni lidé z okolních městeček začnou chodit k nám, kupovat si naše věci, protože jsou levnější. And then we're going to do something even more devious and brilliant. A potom provedeme ještě něco mnohem ďábelštějšího a prohnanějšího. Just to remind you, the reason why we create 3 times as much, but you realize it's actually a lot more than 3 times a little bit later. Důvod, proč vytváříme všeho 3x víc, než potřebujeme, je protože... In the beginning it's all about the money. So when we start selling the stuff, we make a huge amount of money for ourselves so that we can keep building and expanding. Ze začátku se ještě jedná o peníze a když budeme mít z prodeje obrovské množství peněz, můžeme pokračovat ve výstavbě. But eventually, when all the neighboring communities are working the same way we do on a contributionist model, it becomes the sharing of the things that we create. Ale eventuálně, až okolní městečka budou s námi spolupracovat v systému, dojde ke sdílení věcí. Not trading. Nebude se jednat o obchod. The other devious thing and brilliant thing we do, we start inviting all the healers, the scientists, the inventors, the engineers from around the world into our community. Další prohnaná a brilantní věc bude, že začneme zvát léčitele a vědce do našeho města. All the inventors and scientists, if you know how to create a free energy device, come into our town. What do you need so you can create a free energy device? Let's say pro všechny vědce, přijďte, pokud víte, jak vytvořit volnou energii, poskytneme vám k tomu všechna zařízení. All the healers that know how to cure cancer and how to cure all disease, and you know they're out there, come to our town, come work in our hospitals, we'll give you whatever you need so you can cure cancer and any other disease. Pro všechny léčitele, přijďte do našeho města, pracujte v naší nemocnici a můžete léčit rakovinu i další choroby. We'll invite the computer geeks from Seattle and San Francisco. What do you need to create a supercomputer? Pozveme počítačové podivíny ze Seattlu, San Francisco, aby přišli a vytvářeli počítačové systémy. So the question is, how long will it take a bunch of computer geeks
with a lab that they've got everything in, how long will it take them to create to build a supercomputer? Jak si myslíte, že dlouho potrvá počítačovým podivínům, když budou mít laboratoř, kde bude všechno dostupné, než vytvoří opravdu dokonalý superpočítač? How long will it take? Jak dlouho jim to potrvá? 1 year. 1 year? Half year. 1 week. Yeah, that's pretty much the answers that I get all the time. So I asked this question in Seattle last year. To jsou odpovědi, které dostávám během posledního roku. Naposled jsem se ptal v Seattlu. And there were a bunch of computer geeks and computer builders in the audience. A v audienci seděla parta počítačových výzkumníků, pracovníků. And they laughed at me. A smáli se mi. Because they said it's going to take no time because the supercomputer has already been created, you dumb idiot. Nepotrvá to vůbec nikdy, protože superpočítač už je vytvořen. But just like the free energy devices have not been released, just like the cures for all disease have not been released, and all the other things that are good for humanity, the supercomputer has also not been released because it's not good for business. Stejně tak jako nejsou uvolněné, není k dispozici volná energie, nejsou k dispozici léčebné postupy pro rakovinu, nejsou výhodné obchodně. But what are we going to do in my little town of Waterfall-Burfen? Ale co provedeme v mém malém městečku Waterfall-Burfen? We're going to build supercomputers. Postavíme superpočítač. And we're going to sell them to the whole world. A budeme je prodávat do celého světa. Because we can and we decide we're going to do that. Protože můžeme a rozhodli jsme se, že to uděláme. So the question is, how many supercomputers do you think we're going to sell? Otázka zní, kolik si myslíte, že prodáme superpočítačů? How many people are going to be on our waiting list for our hospital to come be cured of all disease? Co myslíte, kolik lidí bude na našich seznamech v nemocnicích, aby se vyléčili ze všech chorob? What I'm trying to paint a picture for you of is the amount of money our community projects and our town will be making from all this activity is unimaginable. Co se vám snaží, obrázek se vám snažím namalovat, je to, že množství peněz, které se vytvoří v komunitě a co se s nimi dá podniknout, je nepředstavitelné. Because we're not only inviting the creators and the inventors, we're encouraging them to be free with all their creation and inventions and we're sharing it with the world, but we're selling it for a fraction of the price that anyone else. Nejenom, že zveme vědce a vynálezce, aby volně tvořili, ale necháváme jim naprosto volnou ruku, mají všechna zařízení k dispozici a my jsme schopni prodávat výrobky za zlomek ceny. So you're going to be working for 3 hours a week, there are 168 hours in a week, you're going to be working for 3 hours a week. 3 hodiny práce týdně ze 168 zaměstnání. What are you going to do with 165 hours left? Co budete dělat s těmi 165 hodinami volna? Because you're probably not going to keep your job. Že asi nebudete, nezůstanete ve své práci. Because if you do, then you clearly must be insane. No, pokud tam zůstanete, tak to nemáte v hlavě v pořádku. Because you're going to get up every morning and drive to some stinking place, a factory or a mine or some horrible place that you and a job that you dislike and do that for 8 hours a day while you got everything for free, food for free, electricity for free, your house for free. Everything is being invented and created for you and you've got all this beautiful lifestyle, but you're going to keep your job? I don't think so. Ráno vstanete, pojedete na nějaké příšerné místo, kde budete pracovat 8 hodin, zatímco můžete bydlet zdarma, jíst zdarma, mít energii zdarma, asi nebudete si zachovávat svoji práci. So you're going to start doing things that you love to do, whether it's painting or riding horses or breeding horses or sculpting or developing electrical stuff or working as a scientist in the material laboratory developing new materials, whatever it is that you love to do, you're going to be doing, spending your time doing. Začnete dělat věci, které děláte rádi, ať je to malování, ať je to sochaření, ať je to pěstování koní, budete se věnovat tomu, co máte rádi. And effectively everything you choose to do or anything you choose to do will ultimately become another community project. A v konečném důsledku všechno, cokoliv budete dělat, se stane jedním z projektů v komunitě. Because sooner or later there'll be people looking at you going, wow, I love what you're doing, can I help you with it? And the moment they start helping you, it's become a community project. Protože lidé vás budou sledovat a řeknou si,
to se mi líbí, co děláš, můžu ti pomoci, a velice rychle se z toho stane projekt v komunitě. And this is how we expand the projects, and this is how the money is distributed. In the beginning, when the money comes in from the three times as much as what we created, this is what we do with the money. A to bude tímto způsobem prostou naše projekty. Na začátku jsme začali s nějakými tvorbou nějakých projektů a postupně získávali z nich peníze. A projekty porostou. And this is what we're going to do with the money. A s penězi budeme podnikat další věci. One third goes towards upgrading the existing projects. Jedna třetina se vrátí na vylepšení, zlepšování stávajících projektů. One third to create new projects to keep feeding the existing ones. Další třetina na nové projekty, které budou podporovat stávající projekty. And the last third to distribute the money to the people of our town. A poslední třetina bude rozdělena mezi lidi v našem městě. So I did a quick calculation on this, and obviously this calculation can vary, you can put your own figures in, but in our little town of 5,000 people, within the first 1 to 2 years, every month I'll be distributing about 10,000 rand to every person in our town. Rychle jsem spočítal, vy samozřejmě můžete také si projít vlastní čísla. Během prvního 1 až 2 let měsíčně každá osoba dostane 10 000 randů. That's twice as much as the current monthly salary in South Africa. To je dvojnásobek toho, co je měsíční mzda nyní v Jižní Africe. That's for working 3 hours a week and getting everything for free. Za práci 3 hodiny týdně a všechno dostat zadarmo. Can you see what we're doing to the industry that is destroying our country? Umíte si představit, co my tímto děláme průmyslu, který ničí naši zemi? Whether it's the coal mines, the uranium mines, all the disgusting industries that are enslaving our people and destroying our country with pollution and destroying our land. Ať se jedná o uhelné doly, ať se jedná o znečišťování krajiny a o všechen těžký průmysl, který ničí naši krajinu. What's going to happen to those industries? Co se stane s těmi těžkými průmysly? They simply going to shut down because no one's going to work in those industries anymore. No, jednoduše budou muset zavřít, protože tam nikdo nepůjde pracovat. And because we don't need them anymore, because why would we need coal mines if we got free electricity? A už je nikdo nebude potřebovat, nač bychom potřebovali uhelné doly, když máme volnou energii, elektřinu. And why would we need to mine iron and chrome and nickel and all these things when we've got new materials and our scientists are developing new materials that are much stronger and more durable and biodegradable? Proč bychom měli potřebovat těžbu niklu, chromu, železa, když naši vědci vyvinou nové materiály, které se budou rozpadat v přírodě? So you'll see very quickly how everything in our lives and our society changes virtually overnight. Čili můžete vidět, jak se velice rychle v naší společnosti věci změní, doslova přes noc. Like if you take the arts for example, because the arts are always badly neglected in the capitalist world. Když vezmeme oblast umělecké tvorby, která je vždycky v pozadí v kapitalistickém světě. In my town, I'm a painter. I love to paint. Ve svém městečku doma jsem malířem. Miluju malování. So I get my canvases that are made from hemp and a beautiful wooden frame and my paint brushes made from real wood and real horse hair that today I cannot afford as a painter. Mám svoje krásné plátno vyrobené z konopné hmoty, mám svoje štětce ze dřeva a z pravých koňských žíní, které si dneska nemůžu dovolit. And I get it all for free from the guys that make those things. A dostanu to všechno zadarmo od toho, kdo to vyrábí. I get my paint from the chemistry lab that is an infinite number of colors that are all non-toxic, biodegradable, etc., etc., and I get it all for free to paint with. Dostanu moje barvy od někoho z laboratoře, které nebudou jedovaté, budou v přírodě rozložitelné a dostanu je zadarmo. And I start painting my paintings, and I paint so many paintings that I don't know where to put it, so I start giving them away to people. A začnu malovat a budu mít tolik obrazů, že nebudu vědět, co s nimi, tak je začnu rozdávat. But there are 55 other painters like me, so you can imagine the art's going to just be everywhere. Ale kromě toho je dalších 55 malířů, takže si umíte představit, umění bude úplně všude. So just imagine, open your mind to see how arts and culture will explode in the society. Jen si představte,
uvolněte svoje myšlenky a uvidíte, jaká exploze umění nastane ve společnosti. We'll have the best theaters, the best music studios, the best sports fields, the best anything you can imagine, because we can. Budeme mít nejlepší divadla, nejlepší hudební studia, nejlepší sportovní stadiony, jenom protože můžeme. And then we get to this thing called the minority rule principle, because I write about this in the Ubuntu book, and this really confuses people that are poisoned by capitalism. A nyní se dostáváme k pravidlu vláda nebo pravidlo menšiny. There are infinitely more minorities than there are majorities. Ve společnosti je nekonečně mnoho menšin než většin. There are people, groups of people that care for the animals, that look after the butterflies, that care about the bees, that worry about the cleanliness of the air and the purity of the water, the acidity of the soil, whether the rain is falling or the right size raindrops. There are an infinite number of minorities that perform very important functions in our society. Ve společnosti existují malé skupinky lidí, kteří pečují o motýly, kteří pečují o správnou velikost kapek deště, které zajímá kyselost vody a jejich nekonečné množství. In a capitalist world, these people are always sidelined and they never are supported because they never have enough money to do what they're supposed to be doing for our society. V kapitalistické společnosti jsou vždycky odstrkováni na stranu, nikdy není pro ně dostatek peněz, takže nemohou dělat to, co by měli pro naši společnost. In our new Ubuntu community, every minority will have the best facilities, the best tools, the best technology and all the support they can imagine from the entire community to perform their function to the best of their ability. A v komunitě Ubuntu budou mít tyto minoritní skupiny nejlepší zařízení, nejlepší vybavení, nejlepší budovy zadarmo, aby mohly fungovat. And this is why we can most definitely call our community and our society a minority driven society. A proto můžeme naši společnost Ubuntu komunitu nazývat společnost minority. Never ever dictated to by a majority. Nikdy jim nebude diktovat nějaká většinová skupina. So the question is, how do we attract existing businesses, existing factories to join this community? Because in our town, let's assume, you know, in our town already there are existing companies and factories. How do we make them join us? Jak přitáhneme, přilákáme existující farmáře a biznesy do naší komunity? And this is where you see how totally and utterly inclusive this philosophy of contributionism is. It never ever excludes anyone. Always invites and embraces everyone. Uvidíme, jak Ubuntu filozofie je všezahrnující, každého zve k sobě, má otevřenou náruč pro každého. We go. I'm going to use another example in our town, which is a wooden door and frame factory. Použiju další příklad z naší komunity. Je to firma, která vyrábí dveřní rámy. We go to the factory and say to the factory owner, say, make your factory a community project. Půjdeme za majitelem továrny, výrobny a řekneme, ať se tvoje továrna stane jedním z projektů v komunitě. And you know what they're going to say, right? A víte, co on nám řekne? What's in it for me? Co za to? And this is what we tell them. Free electricity, no rent, no taxes, free wood and components for your wooden door frames. A my mu řekneme, energie zdarma, žádné daně, žádný nájem, převoz zadarmo. Free glue, which we get from our wooden, from our science labs, which is much stronger and better than the glue you're buying right now. Lepidlo zdarma z naší vědecké laboratoře, které má vyšší kvalitu než to, co teď kupuješ. Free labor, which is in most companies the most expensive part of running a company. Práci zdarma, což je ve většině firm největší náklad. And we're going to pay you 50,000 rand a month to make your business a community project. A zaplatíme ti 50,000 randů měsíčně za to, že tvoje továrna bude projektem komunity. And on top of that, you can keep 1/3 of the profits and put 2/3 back to the community. A navrch toho všeho 1/3 zisku si můžeš ponechat a 2/3 se vrátí do komunity. So I've posed this question to a number of businesses, number of factories, a number of farmers. Guess what the common
responses every single time. Ptal jsem se celé řady farmářů, majitelů biznisů, majitelů výroben, položil jsem jim tuto otázku a hádejte, jaká byla odpověď. When can we start? Kdy můžeme začít? There is never even an argument or anything. It is just so obvious that this is the way out. Je to tak zřejmé, že toto je cesta ven, že nikdy nedošlo k žádnému dohadování. And if one of these people are so stupid that they don't want to go with our plan. A pokud některý z těch lidí bude tak hloupý, že se nebude chtít zapojit do našeho plánu. Their business is simply going to close down because we're going to create a wooden and door factory. A window and door factory, yeah. Jejich business časem zavřou, protože my otevřeme vlastní továrnu na výrobnu. A community project, yeah. Jeden z community projektů výrobu okem a dveří. But in a capitalist world, this would be devastating to this factory owner, to his family, their laborers, their workers. This would be devastating and put many people out of jobs and on the street. V kapitalistické společnosti by toto bylo opravdu zničující pro majitele továrny, jeho rodinu a samozřejmě pracovníky. But that's not going to happen to this stupid guy because he's just going to be absorbed into our community and he doesn't have to worry about ending up on the street. Ale tomuto jedinci se to nestane, protože zapadne, stane se částí naší komunity. So you see how incredibly inclusive this thing is. It never ever causes harm to anyone and always embraces everyone. Vidíte, jak je tato společnost vše zahrnující a nikdy nikoho nevyloučí ani mu neuškodí. And then we get to what I call the Ubuntu warehouses and create an alternative currency. So a potom se dostáváme k dalšímu velkosklady Ubuntu a alternativní měna. So we're making all this stuff, we're building supercomputers, we're curing cancer, our vehicles are levitating, you know. Děláme všechen tento stav, stavíme superpočítače, léčíme všechny choroby. Máme vznášedla, vozidla, která se vznáší. Every month the people get money to put into their bank accounts, but they don't use the money, so your bank account keeps growing and growing and growing because you're not spending the money. Lidé mají peníze, které si mohou ukládat v bance, ale na účtu jenom rostou, protože je neutrácí za nic. And we make a lot of stuff, but we can't always sell everything. So what are we going to do with the stuff that we can't sell? Ale vyrábíme hodně věcí, ne vždycky se všechno prodá. Takže co s těmi věcmi budeme dělat? We put it into this big warehouse, and I call it the Ubuntu warehouse, like a giant supermarket with all the stuff and amazing things that we produce and make. Uskladníme je v obrovském skladišti, takzvané Ubuntu velkosklad, kde všechny ty věci budou jako ve velkém supermarketu. To each and everyone in our community, it's for free. You can take your Ubuntu card, which gives you permission to get what you've allocated to yourself in your community, to be able to go to the Ubuntu warehouse and get things when you need it. As you need it. Pro všechny členy Ubuntu komunity, kteří budou mít Ubuntu kartu, mohou vstoupit do velkoskladu a vzít si to, co potřebujou. And anyone else in the neighboring towns and cities can come and buy the stuff from there for a fraction of the price of anywhere else. A všichni z okolních městeček mohou přijít do Ubuntu skladu a koupit si věci za zlomek ceny, než je někde jinde. So what have we done the moment we've created this little warehouse? And I must just also say, this is just a hypothetical plan. This will probably change, but right now this is just to allow you to imagine this process unfolding. Co jsme právě udělali tím, že jsme vytvořili Ubuntu sklad? K čemu právě došlo? And just like I said, this is just an interim idea, just to allow you to think about it. It'll probably change. It probably won't work like this, but it's just a hypothetical situation, so you can imagine how this can evolve. Zatím je to jenom hypotetická otázka, je to myšlenka, jak by to mohlo vypadat, a zcela určitě se ta myšlenka dále rozvine. The moment we've done this, we've created two very important things. We've created a new supply of goods, services and products that is outside of the current capitalist supply. Co jsme vytvořili za prvé, je zásoba věcí, které jsou mimo kapitalistický systém. It does not contain anything made in the sweatshops in China. Neobsahuje žádné zboží vyrobené v dílnách v Číně. Or the child labor camps in India. Nebo v pracovních táborech, kde pracují děti v Indii. And any other disgusting inhumane factories from where our countries are
corporations are importing things into our countries. A nebyly vyrobeny ani v žádné další děsivé dílně nebo továrně v cizině, odkud naše korporace dováží takové zboží. Everything in our Ubuntu warehouse is made by us and created by us and belongs to us. We don't owe anybody any money, so no one can come and claim it and take it away. Všechno, co máme v našem velkoskladu, jsme vytvořili my, patří to nám a nikdo nemůže přijít a sebrat nám to. The second thing we've done is we've created an alternative new currency with the Ubuntu card that does not work with money. There's no money connected to it. No bank can close your account or keep your money or prevent you from getting anything that you have the right to get. Druhá věc, kterou jsme vytvořili, je alternativní měna, je ve formě Ubuntu karty. Nikdo vám nemůže zavřít účet, nikdo vás nemůže poškodit. Je to alternativa k bankovnímu kontu. And we've done one other incredible thing here. A ještě jsme udělali jednu neuvěřitelnou věc. We've with the Ubuntu card, we've created the opportunity to travel and live wherever you choose to live. A s Ubuntu kartou můžete cestovat a žít všude tam, kde se vám zlíbí. Because if you want to go visit your auntie in Cape Town from Prague, když byste chtěli navštívit tetičku v Kapském městě a cestovali z Prahy, you take all that money in your bank account and you go to the you buy yourself a first class ticket from Prague to Cape Town. Vezmete si všechny ty peníze nahromaděné na bankovním kontě, koupíte si první třídu letenky. And you buy a whole bunch of other people first class tickets because that gives you a lot of pleasure because you got so much money, you just want to share it. A nakoupíte přehršli letenek první třídy pro své známe jenom proto, že to můžete udělat. Máte tolik peněz. And you don't have much opportunity to spend your money, so now you. A nemáte příležitost je utrácet. So you get onto the aeroplane, you fly to Cape Town, and you get off the plane, and you go rent a car, the most expensive car that money can buy, because you've got all this money. Přiletíte do Kapského města a jdete si vypůjčit auto. To nejdražší, nejkrásnější, které stojí šílené peníze. And you drive out 2 hours into the beautiful countryside to the closest Ubuntu community. A 2 hodinky jízdy a jste v nejbližší Ubuntu komunitě. You arrive at the office and you say, "Hi, I'm Michael from Praha. I've come to visit my granny," and you give them your Ubuntu card and they swipe your card and say, "Hello, Misha." Přijedete do městečka, zajdete do místní kanceláře, představíte se, přijíždím z Prahy, jmenuji se Míša, jedu na návštěvu. And they say, "Welcome to our town, where would you like to stay, up on the mountain or down by the beach?" A oni vás přivítají a zeptají se, kde byste rád pobýval, vysoko v horách nebo dole na pláži. And you say, "I'm sick of the beach in Prague, let me live up in the mountain." Mám dost pláží v Praze, chci do hor. And they say, "Well, we've got some beautiful chalets up in the mountain, this is the address, go look which one you like and just move in." Máme nádherné horské chaty nahoře v horách, jeďte se nahoru podívat a vyberte si, kde se vám líbí. And they don't give me a key because we don't work with keys, because we have no crime in our town. A nedostanu žádný klíček, protože klíče u nás neexistují, není žádná kriminalita. And if you haven't yet figured out why there's no crime, can I remind you why? A jestli jste na to ještě nepřišli, proč není žádná kriminalita, připomenu vám. Well, I think it's obvious, right? So I don't need to remind you. But there's one other little thing. Remember that in this community, everything is custom made for us. My clothes are made for me, my shoes are made for me, my furniture is made the way that I like my furniture. Pamatujte, že všechno, co je vyrobeno u mě v komunitě, je na míru, na zakázku. Šaty ušité pro mě, boty vyrobené, nábytek zhotovený podle mé představy. Today we can't afford custom-made things. We buy them from a shelf from a bloody factory. Dneska si nemůžeme dovolit věci na zakázku. Kupujeme si je z továren, z zatracených továren. So why would I want to go to your house and steal your clothes when they don't fit me? They're made for you. Proč bych asi chodil do vašeho domu a kradl vám šaty, když mi stejně nepasujou? Or take your supercomputer where I've got the same supercomputer or whatever else, because I've got everything I need and so do you, exactly what you need.
proč bych vám bral váš super počítač, když mám doma ten samý, anebo dostanu všechno, co potřebuju, stejně tak jako vy. So the concept of crime and theft is just, it's not even part of the equation. Koncept krádeže není ani součástí tohoto způsobu. So I've arrived in Cape Town at the Ubuntu community. They welcome me. I find myself a little place, and then they say, "So, Michael, what do you do? What do you like to do?" Už jsem tady dorazil do Ubuntu městečka Pukavského města. Už jsem se ubytoval v chatě, a nyní se mě zeptají, co pak děláš. And I say, "Well, I like to work with horses. I'm a horse rider. I like to horses, and I've been breeding horses." And I go, "That's fantastic, because we got a great horse breeding and a horse thing here, and we're working with little children, and we're treating sick people with horses, and we got a huge horse program here. They're going to love to have you here." Pracuji rád s koňmi, zabývám se chovem koní a ježděním na koni, a oni mi řeknou, tady v komunitě máme krásnou farmu, kde malé děti mají program s koňmi, používáme je i při různých léčebných metodách. And they say, "And by the way, for your 3 hours community work, please report to the bakery on Friday at 2 p.m. And we're baking a lot of croissants this week because we got a big feast for some stupid reason. But we got a big feast. We need to bake a lot of croissants." Abyste mohl odpracovat vaše 3 hodiny v komunitě, prosím v pátek zajděte do pekárny, kde se tento týden pečou tisíce croissantů. Máme nějakou slavnost z nějakého důvodu, kde budeme to množství potřebovat. Welcome to our community. Vítejte u naší komunitě. And that's how simple it is. A tak jednoduché to je. One practical question. Yes. That all sounds great, but how could this be possible in one certain town, which is part of capitalistic state? I think that you will need your own country for all of that. You're missing the very important fact that we've won the election and we've done this in our town. Yeah, but the town is part of it. So we're gonna come. I'm coming to this. Okay, I'm still finishing. Okay, don't. What I would like to tell you: stop throwing problems in your own way. Stop making problems and creating hurdles for yourself. What if this? What if that? What if? How is this possible? Stop doing that. Can I just for some people? Thank you. Otázka byla, jak by to bylo možné, kdyby jedno městečko, které existuje v komunistickém systému, začalo v kapitalistickém systému. Same thing. Bylo by potřeba k takovému způsobu existence mít vlastní zemi. Michal potom říkal, že je potřeba, abychom si přestali házet vlastně klacky pod své vlastní nohy, trošku počkali, protože v další části přednášky bude vysvětleno, jak na to prakticky. Look, this is an evening presentation, so there's not enough time to go into a lot of the practical things, but that is it's a very important question, but there are very simple solutions for it, like everything else, always simple solutions. Dnes máme jenom večerní přednášku. Toto je velice dobrá otázka, která si zaslouží další čas, ale řešení je jednoduché. Always jednoduché. The moment you complicate it, you know you're on the wrong track. Ve chvíli, kdy se věci stanou. I love you, Michael. So remember, I was talking earlier about the fact that we're going to create more abundance, much more than just 3 times what we need. Vzpomeňte si, že jsem na začátku říkal, že budeme vytvářet i více než 3x přebytky toho, co je třeba. And why is this? A proč by to mělo dojít? Because if I'm a young crazy chemical engineer and I love chemistry and I want to work in a chemical laboratory, 3 hours a week is not enough for me. Když jsem mladý zapálený inženýr chemie, který miluje práci v laboratoři, zcela určitě tam nebudu jenom ty 3 hodiny. I'm going to be knocking on the door of the chemistry lab saying, "Please let me in. I want to be here 24 hours a day, man. I want to eat, sleep, suck up the chemistry because I love it."
bušit na dveře a prosit, aby mě tam nechali 24 hodin jíst, spát a žít, protože tak miluju chemii, že bez ní nebudu. Do you think that people that love to be with horses and ride horses, do you think 3 hours a week is going to be enough for them? No, they're going to want to be with the horses all the bloody time. Myslíte, že lidi, kteří milují koně, že jim budou stačit 3 hodiny týdně, zcela určitě tam budou všechen svůj čas. So you can see how each part of our society will attract people that are passionate about that specific thing. Vidíte, že každá část naší společnosti přitáhne lidi, pro které je právě ta část fascinující. And that's going to create the abundance way more than just 3 times what we need. A tak vzniknou ohromné přebytky, mnohem víc než je potřeba. And that brings us back to this industry, manufacturing and mining. A zpátky nás to vede k průmyslu, výrobě, těžbě. This is how we destroy our planet. Tak ničíme naši planetu. Are we still going to need to do this? Budeme to ještě muset dělat? The answer is absolutely not. Odpověď je absolutně ne. No more pollution. Žádné znečišťování. And in fact, one of the exciting things for me is the following, is finding solutions for all the destruction that we've done to our planet already. Pro mě je velice, osobně je pro mě velice vzrušující to, že budeme hledat řešení pro všechny ty zničující věci, které jsme učinili naší planetě. So part of this new society is probably going to involve a large number of people working in rebalancing the ecology and rebalancing natural disasters and so forth. Velice pravděpodobně v naší společnosti bude velký počet lidí, kteří se budou věnovat tomu vrátit rovnováhu do přírody, to co k tomu co je zničené. But you know that Fukushima could be cleaned up in a week. There are scientists and people that know how to do that, but it's not good for business. Víte sami, že existují vědci, kteří mají řešení a vyčištění odpadu z Fukushimy, by mohlo proběhnout za jeden týden, ale není to dobré pro biznis a proto se to neděje. And it's not good for the pharmaceutical companies that are going to be dealing with the disease from Fukushima for the next 100 years. A nebylo by to dobré pro farmaceutické společnosti, které by nemohly prodávat léky těm, kteří o 100 let později budou stále ještě nemocní. All this changes. No more pollution, no more killing our planet, and a whole new era in humanity begins. To všechno se změní, nebudeme již vraždit naši planetu a nastane nová éra života. Our needs for material will change completely because everything in our lives will change dramatically. Změní se naše potřeba materiálu, protože se dramaticky změní to, co budeme potřebovat. Everything we create and we use in this utopian, beautiful world of Ubuntu and contributionism is recyclable, renewable and reusable. Všechno, co vytvoříme v našem utopickém Ubuntu světě, bude recyklovatelné, obnovitelné anebo znovu použitelné. And all this can begin with us winning one little town in the coming up South African elections. A to všechno může začít z jedné malé vesničce s vyhráním voleb na místní úrovni. Because once we start implementing this in my town of Waterfallburfen, it will not just spread like a domino effect, it'll be a quantum energetic effect all over the world. Jakmile jednou začneme uplatňovat Ubuntu v mém Waterfallburfen městečku, nevytvoří se jenom domino efekt, ale kvantum efekt skrze celý svět. Millions of people in millions of towns around the world will take encouragement from this. Miliony lidí a miliony městeček budou pozbuzeny tím. And will want to do the same. A budou chtít dělat to samé. And this is where I would like to end on this high note this evening and let you go out and become seeds of consciousness in your own towns and communities and let this ferment inside of you and take this to the highest level of your own imagination and spread the knowledge and information as far and wide as you go. A na této vysoké úrovni bych chtěl dnes skončit, abyste se vy sami stali semínkem vědomí ve vašich komunitách,
aby ve vás klíčilo to semínko a vědomí a abyste vy přišli s vlastními nápady. So what can you do on the final note here? What can you do when you leave here? Co prakticky můžete udělat, když odtud odejdete? First of all, join Ubuntu online. Připojte se online. At ubuntuplanet.org and join the Ubuntu the global connector on the Ubuntu Planet website, so you can start communicating and sharing with people not only in the Czech Republic or in your town, but with people all over the world in other countries. Připojte se ke globální komunitě, budete schopni být v kontaktu s lidmi kolem celého světa, nejenom v České republice. It's a very powerful new platform that we just launched a few weeks ago, and it really will allow us to start spreading this message rapidly. Je to velice skvělá nová platforma, běžící několik týdnů. Read as much as you can. Čtěte tolik, kolik můžete. Řekni všechnem. Všem. Tell everyone. Řekni všem. And start meetup groups in your area. Začněte malé skupinky, které se budou scházet v místě, kde jste. And vote Ubuntu in the next elections. Vote Ubuntu příští volba. With Ubuntu Czech Republic, please stay behind so we can just have a little quick chat. Those of you that don't, go home, get out of here. Vy, kteří chcete se zapojit do hnutí Ubuntu, prosím, zůstaňte a ostatní můžete jít domů. Or have a beer or some wine. Yeah. Thank you very much for coming. I must tell you, you bring tears of joy to my heart that so many people could come, were prepared to come and listen to some crazy ex-Czech South African. It's unbelievable. Thank you. Thank you.